V nezbytné cestovatelské vestičce Mnislav Zelený a Tapana. Tady dnes podle původního programu by měli být indiáni Kogi Viva, kteří tady byli celé léto, o tom nám řekne Monika. A on tady jeden z nich opravdu je, představte si. Teď se nám snad podaří ho dostat i na to plátno velké. Tak. A je tam. Když tak na nás trošku pohaste světla, jestli někde je u těch světel, aby bylo lépe vidět mamo za našimi zády. Vem si mikrofon. Je to zapnutý. Entonces, mamo, končíme a ahora te vemos todos. ¿Nos escuchas? Já se ptám, mamo, končíme, jestli nás slyší, tak ano, slyší. Tak Jarušku, tohle je takové vlastně překvapení, které jsme včera v noci s mamou Kunčemakem domluvili, že sice tady s náma Kogi nejsou, protože už odletěli, ale říkali jsme si, že vlastně proč nevyužít těch možností, aby tady s náma tento muž mohl na začátku být a pozdravit nás. A on ví, jako čeho se účastní. Jarda Dušek está preguntando usted que tienes una idea donde participas, que se reunión con tanta gente aquí en Ciudad Plzeň es sobre, y ahora es habladoría, es sobre la sabiduría de los indígenas, de la gente, de la tierra, de la madre tierra. Já jsem mu to ozřejmila zrovna s tou otázkou. Je to takový rituál, kdy teďka v tichosti společně posedíme. Jarda Dušek está diciendo que podemos sentarnos en silencio juntos, pero está un poco chistando. Y... Sí, ¿me escuchas mejor con micrófono? Sin micrófono. Ah, sin micrófono. ¿Ese mejor? Ese mejor, así mejor. Tak lépe mě slyší bez mikrofonu, co vy? Bueno, entonces, mamo Kunčemaku, te pido y te presento aquí como 200-300 gente, Jarda Dušek, conoces? Y mi viejo amigo Atapana. Bati. ¿Y cómo? Pues Bati. No es. No, es, no es mi papá, es mi amigo. Chica, ese trae mi tata. Pero casi sí, un papá. También puede ser mi papá. Sí. Y te pedimos para compartir su palabra con nosotros aquí, con esa gente y con nosotros. Hovoří španělsky. Matu, můžeš mu ukázat, jestli můžeš, aby viděl nás všechny. Sí, Matuna... Ne, neotáčej teda... se, my to musíme otočit. On se otáčí. Zamávejte mu. Češi a Kolumbie. Mucha gente, ¿verdad? Aquí, mucha gente. Bastante, ¿verdad? Bastante. Bastante je takový univerzální měřící slovo na to, když se někdo zeptá, kolik vás je. Bastante. Je nás pořádně ve volném překladu. Už to jde. Dumburu. Dumburu. Dumburu nebo
poporo je vlastně jejich tradiční takový předmět, skrz který vlastně oni promlouvají s veškerým životem a propojují se se světy, které normálně člověk nevidí. Si myslíte poporo, to no se pokala ese nombre, pero para nosotros es un puro. Takže poporo je slovo, které vlastně nezná ten původ úplně, ono patří spíš tomu kmeni Kogi, ale kmen Viva, jehož vlastně Mamokun Shimaku je následovatel nebo pokračovatelem, tak používá výraz Dumburu. Takže? To řekni mu, že přenáší svou dobrou náladu, že není vůbec potřeba nic vykládat. Jarda Dušek, když se ke tu, Mamokun Shimaku, estás transmitiendo su buena energía aquí, entonces no necesitas hablar tanto, solamente te podemos sentir. Jestli by mohl zaspívat. Takže by to stálo za to, abych Josefa viděla, kam přijede příští rok. No. Ani Josefa nespívá? Ne. Tak já to zkusím ještě otočit jednou. Teda. Otoč to ještě jednou, Josefě. Já na to taky úplně nevím. Cítíte, že to je takový jakoby opravdu nečekaný meeting, nečekané překvapení? Můžu taky vzít, jo? Já to nevím, a otoč to takhle. Ne, takhle to vykloubíš, no. Jo, ty to vidíš. Mucha gente, ¿verdad? Sí. Mucha gente. Los chicos son muchos. Somos muchos. Entonces, Mamokun Shimaku, yo tengo una idea. Que usted puede decir algo sobre su trabajo aquí en nuestro país. Con las lagunas, con nacederos, las cuevas. ¿Quiere? Říkám, že mám takový nápad, že by nám mohlo něco říct o té práci, kterou jsme tady vlastně dělali v České republice, v naší zemi. S jezery, prameny a jeskyněmi. Mamokun Shimaku sděluje, že příroda země vlastně neprožívá čas jako my lidé, ale pro ní je třeba 9 let jako pro nás, pro ní je 9
našich let jako 9 dní. Ale když řekne 9 let, tak nemyslí 9 roků, tak jak je měříme my, ale myslí tím 9 věků. A Mama Kunčimaku poznamenal, že před těmi dávnými 9 věky lidé na našem území, stejně tak jako u nich, vlastně byli jedno s přírodou. Že lidské tělo, to, co máme vevnitř, všechny naše síly, všechna naše láska a všechny naše šťávy, vlastně fungují a pracují s přírodou jako jedno, v jednom spojení. Ale za těch 9 věků, nebo za těch 9 let země, lidé na mnoha územích zapomněli na to, že jsme s přírodou jedno a že všechny naše šťávy a energie a síly a myšlenky vlastně utváří spolu s přírodou to všechno, ten život. A že za těch 9 let, 9 věků, je příroda velmi vyhladovělá, má spoustu svých nenaplněných potřeb. A to je něco, co vlastně ho zavolalo do naší země. Dja. Mónica le nació ese pensamiento y mismo la naturaleza le devět nádechů, 9 výdechů, 9 zastavení. A pak dalších 9 a jsme u 18. Cuando llegó la hora, la niña, a los llama Mónica, a nosotros, los sabios que trabajan con la naturaleza, nos llama y nos pone camino para salir allá en la naturaleza perfecta. A když přišel ten moment toho volání země, naší země, tak se vlastně ve mně zrodila ta myšlenka nebo ta vize je sem pozvat. Ona teda se zrodila trošku ještě jindy a jindy a jinak, ale to vám když tak někdy řeknu. Ale ta podstata je, že tím, že jsme se potkali, tím, že jsme se našli, tím, že jsme se vyslyšeli, tak se otevřela cesta. A ta cesta v podstatě je přivedla, nebo po té cestě, po tom mostě mezi světy, mohli přijet sem k nám, do naší země. Sí. Entonces, a mí me parece que en Checa es como el centro, como el corazón del mundo, porque primero nos lleva acá, y nada de otra parte. Y después me va a llevar en el ombligo, después en el lugar sagrado, nuestro en la vagina. Y después en el pie, y como ahorita estoy en el cerebro del mundo, y después va a llegar a mi pie. Entonces, naturaleza te va llevando los más importantes. Vidí, že nejdřív ho příroda vlastně poslala na místo, které je nejvíc důležité, a to je srdce. A když přijel do naší země, tak vnímal a cítil, že je v srdci země. A pak ho příroda pošle na pupík, a pak ho pošle do vagíny, a pak ho pošle do další části svého těla, až se dostane z místa, ze kterého se narodil, a to je vlastně mozek nebo mysl světa, Sierra Nevada, tak se dostane až k samotným chodidlům země. A tak ho
příroda, matka země bude posílat po celém svém těle, aby mohlo obnovit to původní. Los más importantes que me llevó en la cuna grande y las cuevas y nacederos de agua. Y ahora acá lo que me muestra la emboscada del río, que es lo que es importante también. Ese barco, esa es la próxima. Y después haciendo ese trabajo, la energía, mismo la naturaleza, la laguna va a mirar la persona que está interesada a conectar con la naturaleza, y le va a comenzar a entrar trabajando. Y ya va a tener dueño la naturaleza, o sea, va a tener como papá, como abuelo, como tío, como hermano, cuando la persona que está interesado que va a comenzar a trabajar la naturaleza. A při té první návštěvě v letošním létě jsme navštívili velká jezera, navštívili jsme jeskyně a prameny. S těmito místy Mamo Kunšemaku vždycky se skupinou lidí obnovoval to vyživení těchto míst. Ale teď vidí, že pro příště je také potřeba vlastně věnovat péči soutokům řek a dalším místům. A když příroda vidí, že lidé mají zájem o vlastně spojení se s tím původním v sobě, kde vyživujeme přírodu, která vyživuje nás, tak to spojení se obnoví. Obnoví se přímé spojení mezi jezerem a člověkem, mezi pramenem a člověkem, mezi jeskyní a člověkem. A příroda vlastně znovu rozpozná v těchto lidech svoje bratry a sestry, příbuzné ve všech různých rodinných vztazích. Máste todo para conectar con la naturaleza, hacer iba a cruz. Eso es lo más principal, la base principal de sabiduría para conectar con la naturaleza. A to základní, to první, prvotní, nebo nejdůležitější, to principál, to principální, je vlastně znovu obnovení spojení muže a ženy. Iva a Tunši je obřad, původní obřad, ve kterém se v podstatě nejdřív propojí mužské přirození s přírodou, s tou mužskou částí, ženské přirození s přírodou, s tou ženskou částí a pak vlastně spojením muže a ženy, mužského a ženského přirození, se vlastně obnoví ta funkce přirození výživy přírody a propojení se vším živým, s přírodním. A to vidí Mamo Kunšemaku jako náš vlastně první krok, to obnovit. Entonces, esa es la base principal. Y ahorita, allá, ustedes, la gente que está muy interesado en cuidar la naturaleza, me gustó muchísimo, pero muchísimo, me gustó muchísimo. Porque ha aportado mucho materiales para la naturaleza.
A Malcolm Chimaku říká, že se mu moc, moc, opravdu moc líbilo, byl nadšený z toho, kolik lidí přišlo vlastně s bytostným zájmem o obnovení té přirozené péče o přírodu, s tím, s tou touhou pečovat o vše živé. A taky mu udělalo velkou radost, že to není jenom povrchní zájem, takové to něco nového, ale vlastně na tu cestu, do toho propojení vstoupilo velké množství lidí přímými činy. Vlastně jenom z těch, se kterými jsme se měli možnost potkat. A to je zlomeček. Porque ya estando mirando aquí en Colombia, hay mucho, no lo vi así interesado de cuidar la naturaleza, aquí en Colombia no lo veo que está interesado en cuidar la naturaleza, así como aquí. Entonces, yo con ganas de quedar en Checa, porque la gente es muy interesada de cuidar la naturaleza. A to, co chce říct, je, že se tady cítil jako se svojí rodinou, že se tady cítil s lidmi, které potkal, jako kdybychom byli jeho rodina, protože nás spojuje ta velká chuť pečovat o svět a o přírodu. A s tím se v Kolumbii tolik nesetkává. Tam je v podstatě ten směr teď opačný, že lidé nemají zájem o to, jak udržovat a pečovat o přírodu, ale to, co zažil a cítil tady s náma, ho vlastně přimělo k tomu, že má chuť s náma pokračovat v té práci a předávat nám to spojení s tím původním, s tou naší původní tradicí. Možná provedem pomoc. Poděkování. Entonces yo todo lo que yo tenía ya para diferentes naturalezas para cuidar, me buscaron todo elemento, todos los materiales y me faltó solo una cosita, dos cositas, lo resto todo. Entonces la naturaleza mucho contento allá. Yo creo que toda la laguna que existió, algo le favorecimos, algo le dimos ofrenda, entonces la naturaleza está muy contenta. Entonces, ellos cuando me necesitan, me llaman, me ponen camino. Si no necesita, todavía me tiene parado ahí todavía. Cuando me necesita, me pone camino para darle la ofrenda otra vez. A všechno to, co vlastně, co ho příroda žádala, aby udělal, tak to mohl udělat vlastně díky velké otevřenosti a pomoci a spolupráci lidí, se kterými jsme se sešli. Jedině jeden nebo dva materiálky nebo dary, o které si příroda řekla, jsme v podstatě nebyli schopni předat, ale ve výsledku, vlastně po tom, co jsme navštívili jezera a jeskyně a prameny a významná místa, tak je příroda šťastná, je spokojená a je vlastně pořád ve spojení s ním. A ve chvíli, kdy bude zase potřebovat, aby Mamo Kunčemaku přijel, tak mu tu cestu otevře. Ale pokud to nebude potřeba, tak vlastně zůstane Mamo Kunčemaku tam, kde je, připravený na to, až ho naše země zase zavolá.
on to tam vidí, on to tam vidí. Prosím tebe, jak to vidí. Mamo, punčim akum, muchas gracias, zentigvarum, muchas gracias para sus palabras, y vamos seguir adelante hablando con la gente cada semana, ¿sí? Como tenemos acuerdo, así está bien. Já jsem mamu Kunčimakovi poděkovala. Zenji Gvarun je vlastně slovo v jeho řeči, které znamená děkuji a jsem šťastný. A budeme pokračovat dál, protože jsme se domluvili, že otevřeme možnost každý týden takhle přes tyhle ty drátky a vlnky, abychom se mohli vlastně spojit z různých míst naší země s tímto léčitelem, abychom si vlastně promluvili na ta témata, které on považuje za velmi důležité, aby nám sdělil, a taky abychom otevřeli prostor pro otázky, které máme a které je důležité odpovědět. Entonces ya dijo sobre la posibilidad cada semana que podemos hablar por Zoom. Y por este momento sí. Y por este momento muchas gracias para todo y que tiene muy buen día con toda su familia. Josefa, hola. Chceš říct mu něco? Nemám slov, bylo to krásný. Mnohokrát děkuju a bylo by krásný vás poslouchat dál. Já tam vzhůru nohama. Ahoj. Entonces ya Dadušek dice que también muchas gracias para sus palabras. Él no tiene palabras en este momento, yo pienso, v tuhle chvíli. Y te vamos llamar próxima semana otra vez, ¿sí? Listo, bien. Bueno, chaito. Ahoj. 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 Tak, a jestli tam dáš tu fotku nějakou za nás? Tam potom dá ten... My máme jednu takovou... Tady potom bude, potom to video. To nechám tady postane, už tam pojede za váma video. Ta fotka s Jardou, když fotka kdyby... hned bude. Aha, dobře, tak jo. No? To mám k tebe připravit. Tak, aha. Když bude teď úplně. Ondra, veme jako...
Já děkuju za překvapení, protože Monika mi neřekla předem, co to bude za překvapení. Já jsem to teda jako tušil trochu, že to bude to překvapení, že to aspoň někdo z mamů takhle bude s náma. Víte, já bych to mohl poslouchat, vlastně bychom mohli zrušit tady povídání a nechali bychom mluvit jenom mamo, mama, nebo jak, oni se asi nesklonějou, že jo, prostě mamo. A všechno bylo řečeno. Další překvapení má připravena Mnislav Zelený a Tapana. Říkal mi v šatně, že má dvě nějaké zprávy. Tak Mnislave, teď řekni svoje zprávy a uvidíme, jak se všechna překvapení propojí dohromady. Já se postavím. Já jsem zvyklý se pohybovat, indiáni nesedějí. Já samozřejmě navážu na předcházející. Vážení přátelé, milí přátelé, to spojení s tou přírodou, tu lásku, kterou máme dávat té přírodě, ovšem musíte dělat vy pro své děti. Děti, vy musíte ukázat tu cestu, to jim totiž nikdo neudělá, to neudělá žádná škola, to neudělá žádný politik. Vy musíte pracovat na tomto poslání pro své děti. A já vám teďko řeknu historii mých vnoučat, jak to probíhalo. Já je od malička tahal na chalupu, prodírali jsme se houštinama, ne po cestě, ale byl jsem rád, když šli za mnou a prodírali se křovím, prodírali se vodou a dívali se po zvířátkách. I ten mraveneček je důležitý. Pro indiána je život mravence stejně důležitý, jak život člověka. Já když jsem byl autem a viděl jsem na silnici, jak přechází ježeček, tak jsem zastavil, aby to viděli. Nebo jsem mu pomohl, nebo jsem vzal hlemíždě a dal jsem mu stranu, aby ho někdo nepřejel. Těmito činy my ukazujeme dětem, ne slovy, ale činy. Moji indiáni z Amazonie nikdy mi moc nepovídali, jako povídají Kogi. Ty jsou trošičku jiní. Ale já jsem, vždycky mi říkali, pozoruj ten vztah k té přírodě. A tak jsem to v nich budoval a byl jsem rád, když třeba Kubík natáhnul ruku a ta ještěrka přišla sama za ním. Ne, že on ji lovil, ale ta ještěrka sama přišla a vlezla mu na dlaň a on si ji pohladil. A v tu ránu mě šel mráz po zádech, protože jsem viděl, to je ono, to je to propojení krásný. Když není třeba chytat a trhat jim křidýlkám, ale sami, aby přišli, aby ten motýl se sám posadil. A to je to nádherné soužití. A takhle já jsem to budoval s tím, že jsem je šelhal kopřivama, protože jako indiáni musí tedy ty děti pocítit určitou bolest. A měli to rádi. Pak jsem je začal drásat. Jo, moje dcera to neviděla sice moc dobře, ale zvykla si, že jsem mi začal rozřezávat rabena takovýma zubama rybíma, který mám doma.
Ale teďko si představte, co se stalo. Já jsem byl s tím spokojen, ale přišel covid. Přišel covid a 2 roky byly ty moje vnoučata odsouzený na ten počítač, na to učení na dálku. A přátelé, to je ovšem šílená rána do jejich života a myšlení, protože teďko já už jsem ztratil tu hodnotu dědy, který předává nějakou moudrost, kterou jsem získal od indiánů. A Kubik mi řekne, dědo, mě nemusíš už nic říkat, já mám všechno v internetu. To je tragédie, vážení přátelé. Ale nicméně nesmíme se nechat zastrašit touto technologií tohoto šíleného světa. A tak jsem je děti vzal minulý měsíc do Amazony, do džungle. Za indiánama. A žili jsme tam měsíc s nimi. Abych trošičku zase podpořil tu přírodu. A představte si, že a taky rozřezali nám ramena. Tekla z nás krev, tak to tam funguje. A i ta 12letá vnučka šla hnedka za mnou a bezvadný, všechno vydržela. A bohužel ta materiální kultura je tam vniveč. Ta naše technologie, náš svět je zničil. Už nemají šípy. Nemají. Jenom náčelník Tapy, to je syn náčelníka Ritana, má 2 šípy a luk při na ceremoniální záležitosti. Už nevyrábějí svoji vlastní sůl potaž, už si ji koupí někde v krámu. Už mají skleničky skleněny, už mají plastový talíře a ty svoje keramické už jenom dělají jako suveníry pro turisty. Je to tragédie, všichni mají mobily, motorky, auta, je to tam děsný. Materiální kultura vníveč, ale ta duchovní, přátelé, což je možná důležitější, je, mají svoje tance, svoje obřady, svoje zpěvy, svoji víru v duchy, ve víru v přírodě. A teď si představte, co se stalo. To jsou věci, které se stanou jakoby tak samozřejmě. Já jsem se dohodnul se starým indiánem Makuko, protože ta stará garda prostě, to je ještě stará garda, ten vůbec žádný počítač nemá a tak dále. Ten má, to je jeden z posledních, který má pirogu dřevěnou, do které teče voda, samozřejmě musí se to, a má to pádlo a rybaří. A já se říkám, Makuko, já bych byl rád, kdyby ty moje dvě vnoučata si zarybařila, protože oba dva rádi rybařej, Kubik si vyrobil vrhací šípy a teďko jsem byl konečně rád, že jsem to dal dohromady, protože oni samozřejmě řeknou zítra, pozítří a tak dále. A konečně jsme šli k řece Totoáry, ale ono začalo pršet. A tak jsem si říkal, satraseně, teďko, když už jsem to tak všechno dal dohromady, prší, zataženo, celou dobu bylo hezky. A jdeme za tím Makukem, děti za mnou, a představte si, najednou Makuko dělá takhle. A mně to bylo hnedka jasný, o co jde. No Makuko prostě zaháněl déšť, rozháněl mraky. A já to říkám tomu Kubíkovi a on samozřejmě zareaguje jako by zareagovalo možná 100% lidí u nás. Ale dědo, co to je za blbost? Jak může rozhánět mraky? Přišli jsme k řece, sedli si do té pyragy a jak odrazili, najednou se mraky roztrhaly, rozjasnilo se, vysvětlo sluníčko a 3 hodiny rybařili. Je to jak z pohádky, ale je to tak, přátelé. A vrátili se a já říkám Kubíku, tak rozehnal ty mraky a déš. A on by řekl pořád pod tlakem toho internetu, který ví všechno. Říká, dědo, ale
to byla asi náhoda. Jako, to jsou věci, které se nedají vysvětlit a Indián taky to nevysvětlí, prostě to tak je. To jsou ty schopnosti, které my říkáme, že jsou blbosti, jo, ale jenom za to jsem byl rád, že jsem je tam vzal. A potom se děly další věci, které zase mají souvislosti trošku s náma. Jako všechno má souvislosti s náma. Byli jsme na pohřebním rituálu u sousedních Indianů Kalapalo. Jsem odjel asi 100 kilometrů, tak jsem byl u Kalapalo, kde byly noční tance. Během nich mě, nevím proč, shodou okolností, vyhlásili náčelníkem a dali mi jaguáří čepec na hlavu, což má v celé Amazonii opravdu málo náčelníků. A tam probíhaly totiž archetypální divadlo. Prostě neuvěřitelná věc, přátelé. Tam se sešlo 10 kmenů a my jsme bydleli pod Čirákem v pralese a my jsme tam, jeden kmen po druhém jsme tam chodili krást oheň. Krást oheň, protože oni si tím připomínali co? Jak se získával oheň, což je největší vynález lidstva, který získali buď od svých božstev, nebo od svých některých zvířat, nebo od duchů, a tímto si to tisíc let připomínají tento nejdůležitější vynález a první lidstva. Oni se ho vezmou, vzali jsme si ho do té džungle, kde jsme spali, a tam si rozdělali ohýnky, u kterých se totiž celou noc ohřívali, protože v noci přišla zima. Vážení přátelé, mně to připadá trošičku jako teďko u nás. Přichází zima a najednou my ucítíme, že opravdu ten první vynález lidstva najednou je nám nějak blízký. Najednou my potřebujeme teplo. To teplo k tomu přežití. To teplo, kteří si Indiáni připomínají. To teplo, to ohně, kdy my, hlupáci běloši, jsme si postavili hamaky také vedle sebe, protože Indiánci je vždycky postaví do trojúhelníka, aby si do prostředka dal oheň. A my potom ve 3 hodiny ráno jsme zmrzlí vylezli a třásli jsme se u toho ohně a ohřívali. A tehdy jsem si myslel na nás, vážení přátelé, jak se i my budeme ohřívat budoucí zimy a ucítíme, že vlastně se dostáváme na úroveň toho pračlověka v jeskyni, který seděl u toho ohně, ohříval se a byl rád, že přežil. Vážení přátelé, mějme vztah k těmto dávným věcem, které mají hodnotu, mějme vztah k přírodě a ke každému mravenečkovi a učme to chytře naše děti. Děkuji. Yeah.
Možná. Ondro, mohl bys říct něco o hlasu gongu, ať je to jasný, jak ho tady do toho pouštíš, já ti půjčím mikrofon. Co to je vlastně za hlas? Já jsem si tady nepořídil mluvící mikrofon, tak děkuji Jaroslavovi, taky chci poděkovat, že tady můžu spolu vytvářet ten večer, se nějakým způsobem cítím toho být součástí tím zvukem a poslední dekádu jsem si oblíbil zvuk bronzu. Ten vynález bronzu je velice zvláštní věc. Má mnoho podob a civilizace nebo lidstvo na něj v určitém období přišlo a objevila se jakési tajemství zvonoviny. Je to určitý velice specifický poměr mědi a cínu, v některých případech i mědi a třeba niklu, ale takové ty velice staré posvátné gongy, které asi nejstarší měly tvar trošku jako gamelan a jsou, myslím, že z Malajzie. Možná byly i ještě starší, ale hovoří se o Malajzii jako o původu velice starých nástrojů mnoho tisíc let zpátky a té specifické slitině, která byla posvátná a dlouho to bylo vlastně tajemství, tak se jí vlastně říkalo hlas bohů. Že když se skutečně povede ten nástroj vytvořit, tak on vlastně vytvoří jakousi anténu a to společenství si může tu anténu použít asi podobným způsobem, jako jsme si teďka popovídali s tím mamem. Vlastně to funguje stejně, ale na jakési úrovni jako jemnějšího, abstraktnějšího třeba uvažování, ale ten hlas bohů, ta zvonovina, bylo něco, co se na planetě v určitém období objevilo a používalo se i v Egyptě, i v Asii, i na různých místech Evropy. Někde si v Číně se údajně objevil gong, který byl i chromaticky laděn, že podle toho, kde se na něj hrálo, tak dokázal vytvářet různé harmonie. A je to velice, jako se hovoří o nálezu, jaksi tisíce let zpátky. Takže já jsem si ho teda oblíbil proto, protože teda nejenom z toho důvodu, že toto také cítím, možná ještě bych k tomu řekl jenom takovou maličkost. V Čechách, nebo vůbec v Evropě, nebo v té angloamerické kultuře asi který ten nástroj byste řekli, že je nejpreferovanější? No je to kytara, samozřejmě, že jo? Jako, kromě toho, že hraju na gong, tak hraju na didgeridu a to, co pro aborigince je didgeridu, tak to pro tu běložskou kulturu je kytara. No ale jaký struny jsou na kytaře? Co to je? To je bronz, jo? Vlastně to spojení zvuku, no, ozvučnice dřeva a zvuk těch bronzových jaksi drátků, které omotávají ten nylonový střed. Jo? To, proč máme rádi zvuk kytary, aniž bychom znali gongy, tak my si to vlastně zprostředkujeme přes to perlení těch alikovod přes kytaru. My ten gong vlastně tady taky máme v tomto pojetí. Máme tady i to didgeridu v tom pojetí toho hraní na kytaru, takový ten kontinuální jaksi zvuk kytary, to je vlastně to též. Ale já jsem si ho velice oblíbil, protože si myslím, že didgeridu uzemňuje, myslím si, že to je to takový právě jako někam si neodletět do nějakých sfér, ale naopak jako pořád si říkat, patříme sem a to je ta naše náruč, je tady to místo, tak to si myslím, že to říká to didgeridu. A právě ta anténa toho bronzu dělá ten protipol toho, že skutečně, když se člověk uzemní a je tady propojený, tak pak může se ptát těch sfér jako na tu pomoc, ale zároveň musí mít ty nohy velice pevně na zemi. Tak to si myslím, že je taková dobrá pomůcka, řekl bych, gong a didgeridu do každé rodiny. Samozřejmě v naší šíři v podobě kytary. Není to náhoda, že i kytara, i didgeridu má otvor. Ano, to prostě... Ne, to nejsou náhody, veme tady slovo láska. Jedno slovo vyndáte, jedno písmenko vyndáte a čtyři vyměníte, získáte slovo pivo. To nemůže být náhoda. Cítíme, že opravdu... Teď se mi líbí, že by se Ondra mohl stát takovým věrozvěstem bronzu. A... Ježiš, já se řekne, že se stanou půl litrem. Ne půl litrem. Protože mně se ohromně líbí, když někdo
uvidí nějaký ten princip spojovací něčeho, tak pak už ho vidíte ve všem, že jo. Takže potom už tu teorii vykládáte, jak má ten chlap tu špagetovou teorii vesmíru a ten má nějaký Ital, že jo, astrofyzik, ten to vykládá, že to je všechno ze špaget prostě. A krásně to vysvětlí, ty to asi znáš, Honzo, no, a on tím jako provokuje, ale zároveň se to nedá vyvrátit, že on tam dá axiom, špageta je na počátku byla špageta a teď z těch špaget to všechno umotá prostě, všechny ty struny, super struny, špagety, tak tady zase se mi líbí, že jdeš s tím bronzem, protože mě připomněl Ondra to, co jsem si říkal dneska odpoledne, že prostě ten svět, ve kterém žijeme, čím dál tím víc ukazuje, že to je takové hodně uvolněné snění a že každý člověk žije v nějakém typu reality, někdo v nějakém takovém klidnějším snění, někdo v bronzovém snění, někdo v trochu, má takové už spíš jako třeštění, než to snění. A že to je možnost, kterou tu máme, když přicházíme do tohoto prostoru a nebyli jsme upozorněni pouze na to, že my si můžeme zvolit svůj prostor snění a že můžeme tvořit ten prostor toho snění, který nám dělá dobře, který nám vyhovuje, který s námi ladí. Nám bylo nějak řečeno, že se musíme naučit takový jeden jakýsi kvazi jakoby společný prostor, který nějak se tváří, že to je realita. To jsou zákony, vyhlášky, předpisy, zákoníky. Je na to vyvinuto velké úsilí, jakoby vytvořit určitý typ toho snění, právně, ekonomicko-analytického. A uniklo nám, že je to pouze takový jako lidský produkt, který ignorují zvířata nebo hmyz. Málo kdo má konto v bance z těch třeba šimpanzů nebo takhle. Zatím si to neotvírají, netouží vydělávat peníze, nepřesvědčíte včelu, že je neděle nebo pondělí nebo něco. Prostě je jim to úplně jedno, naše představy a vize. A tak si můžeme uvědomit, proč jsme si zvolili ten způsob snění, zda nám vyhovuje ten způsob snění, zda nám prospívá, zda nám dělá dobře a zda nás propojuje s tím vším okolo. Jestli sníme ten společný prostor, anebo jestli ho sníme opravdu, že ho sežereme teda, no. Že lidé někdy to omylem sní. Někdy se to, ano? Ale já bych jenom tam přidal do tohohle toho rendlíku, o kterém mluvíš, ještě jeden postřeh, který se tam velice hodí. Ten sen, já jsem totiž tkadlec vystudovaný. Co teda je ta osnova? No, ne, nadarmo prastaré mýty říkali, že tento vesmír utkala pavoučice, pavoučí matka. Že to celý ten vesmír je prostě tkanivem prastaré pavoučí matky, která snovala toto snění tohoto vesmíru. Ne, nadarmo aboriginci hovoří o snění jako o základním principu vůbec existence. No prostě, tak to jsem tak jenom chtěl říct s tím bronzem, jak to řekl s tou kytarou, že je stejná jako ten gong. Tak jsem si uvědomil, jak jde o to, kde sledujeme alikvotní významy, jakým způsobem se prodíráme mlázím té reality, houštinou reality a co jsme schopni vidět jako příbuzné, podobné, ačkoliv to na první pohled tak nemusí vypadat. A vidět ty vnitřní souvislosti, tak to mě připomněl Ondra tady svým snováním. A Monika k tomu hned něco má. No, co já, tady spíš ptáci, kteří se mnou mluví a vůbec přenášejí ty zprávy z těch světů, o kterých někdo ví od malička, někdo vůbec netuší, že existují. A tady se spojil pštros a perlička supí, kteří vytvořili příběh teritorialistky. Cože, koho? Teritorialistka. Já, a mně se líbilo, že ta perlička supí. No, já ona jsem si totiž představil, jak to dělá, víš? Ona je nádherná, supí. Ona je nádherná, má fantastický puntíkatý peří, ale má úplně lisou hlavu a ostrý zobák jako sopí. A štěká tak jako. No, a ona říká, můj dům je tvořen z vláken a nití, mé srdce celý prostor sytí, moje oči vidí všechno. Co se děje? To díky srdci, které se v celém prostoru láskou chvěje. Tak to byla taková perlička. Monika bude trousit perličky dneska během toho odpoledne. Já poprosím tady svého neviditelného muže, jestli by mohl tady spustit další dárek pro Jardu. Zase máme dárek? Mm-hmm.
Tady vidíte, pamatuješ? Že ty indiáni jsou opravdu malinký. Když se na ně koukáte, když s nima mluvíte, tak vám to nepřipadá. No, to ne. Když, že ne? Ne. Když s nima komunikujete, tak ten pocit nemáte a pak se divíte takovýhle fotce. A pochopíte, jak vznikly Gulliverovy cesty. Tady vidíte výuku, mamo, to je škola mamová. To je přesně ta škola přírodní moudrosti. To jsme v podstatě v roce 2016, jsem byla poslaná zpátky z hor Sierra Nevada s tím, že mám založit nadační fond a zrušit všechny školy. A taky vzkázat, že voda není na prodej. A taky říct, že vlastně to znečištění vod světa, že to není o těch řekách a jezerech a pramenech. V první řadě je to o tom, jaký máme vztah k vlastní sexualitě, k tomu, jak k sobě, k tomu vlastně k těm vodám, k živým vodám, k těm vodám života přistupujeme. Tak to jsou ty perličky. A tady se teď koukáme na úplně nádhernou, velkou, moji radostnou perlu. A to bylo poslední setkání, kterého se už kogy nezúčastnili, a bylo to setkání Dar půdy. My jsme vlastně v průběhu léta se dotkli daru života, daru smrtelnosti a daru půdy. A když jsme se tam potkali v kruhu lidí, kteří se nějakým způsobem půdy dotýkají, ať už jsou to vlastníci půdy, zemědělci, vědci, regulátoři, výnosnosti půdy a lidé jako já, kteří vlastně v půdě zpívají, tančí po ní a vlastně vnímají jako živou, jako krásnou ženu, která je místy hodně, hodně nemocná, bolavá, popraskaná a volá po léčení a dokonce i ukazuje v obrazech, co potřebuje, abychom ji uzdravili. Tak vlastně jsme se tam sešli v jednom kruhu a vznikl tady tenhle komiks. My jsme si tak říkali, co můžeme udělat. A vlastně jsme dospěli k tomu, že to jediné, vlastně co nás může spojit, je krása, což je vlastně taková jako hlavní esence naší země. A krásu chtějí všichni. I ti mega zemědělci vlastně mají rádi krásu. A pak je to taky hravost. A pak je to jídlo. A abychom měli jídlo, tak víš, jako když se lidi třeba ptají, jak se vlastně vrátit k té původnosti, k tomu k té přirozenosti, k tomu, co je vlastně zdravé, tak někdo je třeba vegetarián, někdo je, já nevím... Fruiterián. Přesně, ty iáni, všichni jo, ti, kteří se zařazují k něčemu, aby byli. Tak vlastně, když se někdo zařadí k tomu, že půjde a začne pěstovat, nebo se si opravdu jako udělá ten krok z toho, já nic nemůžu, já nevím ty zákony a já, jo, a půjde a v podstatě najde si tu cestu, kterou v podstatě otvírá takový jakoby vlastně konzorcium nadací dneska už, kam jsme se přiřadili s nadačním fondem Mosty Puentes za vlastně tu lidskou část, ale je to nadace pro půdu, je to Jirka Malík, který vrací vodu do krajiny, je to spoustu lidí, kteří vlastně otvírají ty cesty každému, kdo opravdu už tu chuť má, k tomu vlastně vzít si tu zemi zpátky. A to říkají, to mi říkal třeba horský mamo, který mě takhle vzal prostě a vodil mě 2 hodiny, takhle jsme chodili bosky po horách Sierra Nevada. Jo, a zkuste si to někdy. Jo, já se zeptám, kdo z vás má svou půdu? Tady se hlásí. Ale málo. A kdo žije v pronájmech? Kdo je v pronájmu? Kdo žije v bytě? A co vy ostatní, co jste se nehlásili? Má ten byt půdu? Jo. Jak vám zní v uších to, tohle je moje země? Co to ve vás vyvolává? Jo, já jsem si furt říkala, jako tak mu to patří, ta půda, on má fakt tady celou horu. A po těch 2 hodinách jsem si, už to chápeš? Tohle je moje země. Tohle je moje země. Zkuste si to někdy, projít se kdekoliv, kde to máte rádi, a fakt si 2 hodiny v kuse, nebo třeba 2 minuty v kuse říkat, tohle je moje země, tohle
je moje země. Tohle je moje země. On ji totiž miluje. On o ní pečuje. On s ní žije. A to je ten směr, to je ten krok a to je ta cesta. Že vlastně si vezmeme svou zemi zpátky a začneme o ní pečovat, začneme ji milovat, začneme ji zpívat a začneme hlavně s ní žít, naslouchat jí. Ona nám to řekne, co potřebuje, abychom udělali, anebo abychom to neudělali. No a pak jsem se ocitla na Hané, na Bouzovské vrchovině. Tam jsem vylezla na takový kopec a zjistila jsem, že to je obřadní vrch, který má obrovskou působnost. A to, jakou působnost má, když do něj někdo něco vloží, tak jsem v podstatě po roce poznala, když mě vlastně tyhle síly toho vrchu poslali až na polární kruh. K dalším domorodcům, tentokrát lidem kmene Sámí, neboli Laponcům. A nejdřív ve snech jsem se potkala s těma ženama a pak teda, když jsme tam dojeli, tak se nějak objevili v mém životě. Takže jsme tam takhle jako seděli a první den přišla ta jejich vlastně moudrá žena, ta nositelka té ženské linie a říká, že pracuje v parlamentu, jo, a že vlastně vrací vodu do krajiny. A přišla druhý den a říkala, no, ale ty taky něco děláš, že jo, ty bys nám tady mohla s tím pomoct, protože lidi málo věří, že existuje způsob, jak vlastně obnovit živost země. A pak přišel třetí den a to už jsme vůbec nemluvili a rovnou jsme se vydali do toho neviditelného pole, ve kterém vlastně je nic. A v tom nic se rodí to, co má být. Ne to, co si myslíme, že je dobrý. Nebo to, co chceme, nebo to, co nechceme. Ale to, co nevíme. Tam se to rodí. A tam najednou se stalo, že jsem držela v ruce hůl. A zase jsem si měla stoupnout a takhle vlastně udělat ten pohyb tou holí a vložit do země z toho jejich obřadního místa, které je přes tisíce kilometrů spojený s tím obřadním místem, kam mě indiáni Kogi poslali, abych ho obnovila. A vlastně měla jsem do té země vložit, přebírám vládu nad touto zemí. A to přebírání vlády nad touto zemí neznamená, že začnu tady jako někomu vládnout, ale to znamená, že začnu pečovat. To znamená, že mě začne životně zajímat, co můžu a co chci udělat pro to, aby byla země živá. A pak přijeli tyhle indiáni, jo, rodinní, ne krev, ale ta linie země, jo, ta zemská linie, ta rodová, vlastně to spojenectví. A oni říkají, no co můžete udělat? Co můžete udělat? Můžete si uspořádat svoje myšlení. A to je tak jednoduché. A tak strašně jako nepohodlné, protože co to znamená? Pojďme se přestat bát, pojďme se přestat pomlouvat, pojďme si přestat závidět, pojďme si přestat sami sobě ubližovat a nadávat si a podceňovat se a podkopávat sami sobě nohy. Pojďme přestat žárlit, pojďme se přestat obviňovat. Jo, to ty pořád říkáš dokola, že jo, ty věci. A každý indián to říká. A ono se to hezky poslouchá, pak je i jako v podstatě jednoduché projít tím obřadem o čistý mysli, kdy se dostaneme až do momentu svého splození a vlastně očišťujeme, vlastně odevzdáváme ty všechny síly a zkušenosti, které ovlivnily a formovaly náš život, i to, čím my formujeme život. Ale spíš deformujeme teda v tomhle případě.
A pak se to stane. Pak se vlastně člověk dostane do životní situace, ve které v podstatě se dívá z očí do očí všem svým strachům, všem, veškeré své žárlivosti a smutkům a všem těmhle vlastně silám. Oni říkají vlastně, oni mají ty dva světy, jo, Zunka a Nonka, což znamená vlastně v našich původních tradicích horní a dolní světy. Jo, jak se prostě člověk dívá do očí těm silám těch spodních světů, toho rozkladu, zmaru a destrukce, které vlastně ale potřebujeme proto, aby byl život v rovnováze, ale kterým máme vládnout a nemáme se jimi nechat ovládat. A v tu chvíli, když už se to děje, tak v tu chvíli můžeme se pootočit, stejně jako labutě, to dělají obří labutě kdysi dávno, v dobách mýtických, to byly úplně ohavní ptáci. Jo? Úplně svraskalá kůže, hnědé peří, prostě děsuplná stvoření. Proč? Protože požírali běsy a démony. Jenomže potom se stalo to, že z těch dolních světů se začali na povrch do našeho středního světa dostávat démoni a začali strachem vyhánět z lidských těl lidské životy a sami začali obývat naše těla. Ale labutím se to nelíbilo, protože přišli o svoje jídlo. Protože v dolních světech už skoro žádní démoni nebyli. Všichni byli v tělech lidí. A tak se labutě rozhodli, že se vydají do horních světů, aby nahlásili tuto chybu. Jenomže jak byli ošklivé, tak samozřejmě bytosti horních světů je vyslyšeli, ale nikdo s nima nechtěl mít společného. A v horních světech se začalo debatovat, rokovat, prostě omílat všechny pravdy a nepravdy, ale nikdo vlastně nevěděl, co s tím. A jedna bytost z horních světů, bytost, která stělesňuje krásu, si k labutím přisedla, protože už nechtěla poslouchat ty nekonečné řeči o tom, co by se mělo a nemělo. A tak si tam v klidu sedla. A jak byla v klidu, tak se ta krása rozzářila a najednou labutím zbělalo peří a staly se krásou. A v tu chvíli se všemi světy rozlehl hlas pradávné matky veškerého života, že od této chvíle budou labutě doprovázet život a chránit život v lidských tělech, aby žádný strach nezpůsobil to, že se v našem světě, v tom středním, v tom, kde se potkáváme, kde žijeme, kde tvoříme, aby se tady už žádný démon neusazoval. A to je přesně ten směr. Nechme se ochránit a provést z toho musím, nemusím, umím, neumím, můžu, nemůžu, k tomu svému vláknu štěstí, k tomu svému vláknu života, protože to je to, které nás dovede k tomu, co má být a co může být. Tam, kde žádné nemůžu, neexistuje. Thank you.
Ondra teďka shrnul ve svém příspěvku všechno, co bylo doposud řečeno, a mohl by přijít prostor pro vaše otázky, protože prý je tam někde mikrofon nějaký, někdo ho má, nebo jak je to? Jo, tamhle je mikrofon, Mína drží mikrofon. Je někdo, kdo chce na mikrofon něco říct, tak aby to všichni slyšeli? Je tu takový člověk? Kdo? Ten někdo, jo, tamhle. Jinak já vám vždycky zapomenu říct, abyste tančili klidně během těch Ondrových věcí a že tady na jevišti je místa dost. Takže kdo by si chtěl přijít vždycky zatančit, tak přijďte. Chtěl jsem vám to říct na začátku, no ale myslel jsem, že vám to dojde. Ano, prosím, muž, který je u sloupu trošku neviditelný, ale vidíte ho, jak se tam pohybuje, existuje, opravdu, dejme tomu, v našem pojetí reality je to živý člověk, a má dotaz nebo příspěvek. Já bych se s dovolením rád zeptal, jaká je možnost vzít děti za Indiány? Jak se to dá zařídit? Takže otázka je takového jako turisticko-praktického agenturního typu. Mnislave, je to zřejmě na tebe, že ty si vozíš vnoučata do Amazonie, drásáš je tam do krve a vypustíš je samotné na pyrogu s nějakým člověkem, který rozhání mraky. Žádnou agenturu nemám. Ne, je to jenom čistá náhoda, že se tomu věnuji těch 53 let, takže jsem si tam vytvořil určité zázemí jako člen několika kmenů, a takže mám tu možnost tam jet, ale jinak... No, ale to je ta odpověď, ne? Že to, odpověď je, seber se, jeď do Jižní Ameriky, nebo tam, kde se ti to líbí. Seznam se tam s těma indiánama, staň se členem kmene, oni tě přijmou jako jeho, 50 let tam jezdí, a pak tam vezmeš děti, jen to hvízdne. Jako je to v tom, že každý má tu sílu si najít svoji vlastní cestu. To je to. Jo. Já za mnou takovýchhle dotazů přichází spoustu, můžeme jet s váma, nebo podobně. Já jsem říkal, ne, to neexistuje. Každý se k tomu musí dopracovat sám. A ne, aby, jak bych to řekl, vzal si tu třešinku z toho dortu. Ne, k té třešince je třeba se propracovat od základu. To je můj vzkaz k tobě. Vlastní cesta. To je ono. To jsem přesně měl na mysli, Monika taky má nějakou odpověď, ale to jsem myslel, že vlastně my jsme takový už zvyklí na ty spotřebitelské recenze a na to všechno, právě na ten internet, o kterým mluvil Mnislav, a prostě máme takový to jako svět jako servis. Takže jak se tam jede, nebo kde, prosím vás, můžeme? Já to teďka nemyslím jenom na tebe, jo? Jako myslím to obecně na nás, na všechny, že máme v mnohých věcech tento přístup, jako kde se to schání, kde se to fasuje, kde to prodávají, kde to mají. A málo kdy si člověk řekne, já si to vlastně vyrobím, že jo? Nebo já to udělám. Tak to jde o to, že na každou z těch otázek je ta odpověď, jako vydej se tou cestou, přej si to,
chceš-li to opravdu, tak se to stane. Tak to je. A Monika měla nějakou odpověď. No, v podstatě se to dá zažít i v našich končinách, protože jsem, že jo, za náma jezdí. Nejenom Kogi, jezdí sem celá řada domorodců z celého světa, protože vnímají tu naléhavost a tu připravenost tady u nás. A když jsem mluvila o tom, jako zrušte tam ty školy, tak vlastně, co by se stalo, že ono, tak, ono se to stalo víceméně na ty dva roky, ale bohužel to vyfouk ten internet tady, jo, ten celý směr, jak se to občas stává, že někdo přijde s něčím vlastně, co má dobrý záměr a pak se toho chopí někdo jiný, nějak si tu ideu vezme a prodá si ji po svém, jo. Tak když se vrátím zpátky, tak tady ta možnost taky je. A není to jenom vlastně účast na obřadech nebo v různých ceremoniích, ať už očistných nebo zpěvných nebo oslavných, ale jsou to ty každodenní práce, ať už je to kosení, jo, na kosenkách, nebo je to sázení stromů. Ono jako, tam se ty indiáni taky vyskytují, jo, takže vlastně pokud to dítě má tu chuť, tak ono kolikrát si toho rodiče tam dovede na to místo. Takže si myslím, že není potřeba jako cestovat na druhou stranu světa, že tady toho máme poměrně v hojném počtu zastoupeno a dá se to najít tady. Je to, vždycky to bylo, že člověk si povídal se svým dědou nebo pradědou a s babičkou nebo prababičkou a oni to znali ještě, oni to uměli, takže bych řekl, najděte si každý svého dědu nebo svého pradědu, nebo prababičku, nebo babičku, kteří to ještě znají, kteří to ještě se toho dotýkali. A s nima je možno o tom mluvit a oni vám to ukážou a řeknou i tady v našich končinách. A je to nesmírně zajímavý. Nebo najděte někoho, jak třeba Petr Růžička obnovuje v Chebu, Petr Růžička se snaží obnovit stará řemesla. Jo, to znamená dát dohromady lidi, kteří ještě umějí ty staré věci, které už se zapomínají. I indiáni to zapomínají, že jo? Vemte si, že indiáni sami některé věci vyrobili podle Mnislavovy diplomky. Jo? On když tam byl za mladá, tak si to kreslil všechno, co nosejí na sobě, jak to vypadá. Udělal diplomku, pak ji poslal indiánům přiloženou do španělštiny a oni zjistili, že on tam zakreslil věci, které oni už neumějí, a podle jeho diplomky to začali znova vyrábět. Takže někdy se ty věci stanou tak jako paradoxně, jo? Že to je to okysličování, to je ten společný svět, že se ty věci mohou propojit úplně takovým bizarním způsobem. Ale najít, vždycky si najít někoho, kdo to ještě umí, tu původní věc, tu dovednost, kdo se v tom vyzná. A to jsou ti indiáni, jakoby, ti, kteří jsou v tom indeo, tedy v tom bohu, v tom božství zůstávají a nevystupují z něj. No a ty najdeme, můžeme najít kdekoliv. No přesně, to vlastně indián není ten, co má ty pera v těch vlasech nebo v uších jenom, ale vlastně, jak ty říkáš indio, tak kdo je domorodec? Jo? To je ten, který vlastně se narodil doma, ale vlastně v přenosu je to místňák, že jo? Který zná to svoje místo, že je s tím místem a taková hezká hra se slovy, jak jsi říkal ty dědy, tak ono vlastně to slovo děd je vlastně základem slova dědictví. A oni vlastně říkají, jo, ze Sierra Nevady, my tady máme pro vás uchováno to vaše dědictví, protože toto prastaré, kdy vlastně sama, oni říkají to se, jo, se je pro ně zdroj života. To je opravdu vtipný, oni mají se. Oni mají se? No. Tu sílu nejvyšší, ta se jmenuje se a my to máme v češtině taky. To se stalo, to se děje. To se stalo, no. To se nesmí. To se je perfektní. To se uvidí. To se ví. To se nedělá. No, máme se, velké se, společné s těmi indiány. Mislav tam přijímá mikrofon. Já jenom samozřejmě na to jde reagovat vlastně všemi těmi znalostmi těch indiánů, jak vychovávat děti.
to často spolu tady vyprávíme s Jaroslavem, že jo, tam, jako, tam je to semínko, které bychom měli dávat, abychom s tímto světem nějak hnuli, aby cítili ten vztah k té matce zemi. Protože když jedete do Peru nebo do Ekvádoru nebo kdekoliv do těchto krajin, tak tam vlastně, když se zamotáte mezi lidi, tak najednou si všimnete, že velice často oni projevují tu úctu k té matce zemi, k té Pachamama. I takovým symbolem, že při jídle nebo při pití začínají, takže ukápnou trochu té číči nebo piva nebo jídla, ukápnou na zem a řeknou jakoby nic para Pachamama. Jo? To je to, dá se říct, bychom mohli říct takový povrchní zvyk. Ne, je to vrozená úcta. To, že já si tady jakoby této pagamento asi platím, kdybych to přehnal, platím za to, děkuji ti, že mohu tady býti. Že mohu tady býti. Jo, to je ta úcta. Čili snažme se v těch našich mrňatech zasít semínko úcty tady k zemi. A vlastně dřív to tady bylo obecné u našich babiček a prababiček, jako bylo to v tom, že si pamatuju, moje babička, která měla penzi 120 korun v těch 50. letech a měla slepičky, tak chodila takzvaně na klásky. Já nevím, jestli vám to něco říká, že jo, té starší generaci to říká, ale ta mladá generace neví, co to je. No, protože požník se šlo vybírat klásky a spadla zrnka na tom poli, protože každé zrnko bylo, dá se říct, vzácné. A nemá se, jako když ta země dá svůj dar, dá nám svůj dar, tu úrodu, tak je nutno tento dar vzít a nepohrdnout a nechat tam zrnko. Já si pamatuju, můj otec byl sadař a měl to v sobě, zase by to nevysvětlil, a Indiáni taky vám nic nevysvětlují, co a jak máte dělat. Ale když přišla úroda, když se urodili třešně, měli jsme takovou velikánskou třešni a když jsme to úplně očesali a táta uviděl na vrcholu ještě jednu třešínku, tak mě tam hnal, abych ji očesal. Protože by to bylo neúcta k tomu stromu, který nám urodil pro nás, jako tím pohrdnout. A my často pohrdáme těmito dary, které získáváme od matky přírody. Pohrdáme a tím ničíme ten vztah a ničíme vlastně svoji vlastní existenci. A já vždycky trpím, když vidím ty hromady jablek, jak se válí po zemi a někde lidé hladoví a tady pohrdáme něčím. Čili vážení přátelé, snažme se nepohrdat dary matky přírody, a seberme i to zrníčko klasu. Tak, to byla klasická moudrost. Slyšeli jsme klasika. Je tu nějaký dotaz? Ano, Tonda Pitlík. Tondo, ty nemáš mikrofon, ti ho přinesou, už tam běží mína, podívej, jak běží. Už je u tebe, dává ti mikrofon. Nedávno dostali dva pánové Nobelovu cenu. Dostali za to, že vytvořili takzvané nanoroboty. Koho? Nanorobot. Nanoroboty, jo? Nanoroboty, který teda se dají pustit do organismu a dostanou nějaký úkoly, co mají v tom organismu zařídit. Takže já mám takový dotaz, protože mluvíme o přírodě,
protože podle mého názoru to umí příroda taky. Protože třeba u mě na zahradě stromy, květiny, rostliny vyrábí nanoroboty od rána do večera. A některé rostliny mají dokonce svůj vlastní imunitní systém a některé mají i vlastní inteligenci. Takže by mi zajímal váš názor. Počkej, když si řekl odpověď, a ne otázku. No. No. Nebo na co se ptáš? No. Jako, ano, ano, na Tondo, ano. Váš názor na ty nanoroboty, jestli to příroda umí nebo neumí. Jestli příroda umí nanoroboty? Ano. Kogi měli přece, když začal covid, tak měli takový ten vzkaz o těch starších bratrech a považují za ně mikroby. A vůbec všechny ty tvory, jako neviditelný malinkatý, hovoří o nich jako o starších bratrech, o těch, kteří vlastně tu zemi osidlují původně a ty samozřejmě umějí proniknout kam chtějí do našich těl. Takže asi jo, umějí to. Monika měla na to nějakou odpověď. Mě vytanula z krátkodobé paměti informace, která se týká vlastně té kosmologie kmene Kogi, kdy oni vlastně mají Alunu. Aluna je jakýsi vzorec nebo jakési pole v těch duchovních světech, ve kterém jsou zárodky všech druhů života. A oni vždycky opakovali, že i když tady nějaký druh vymře nebo je poškozený, tak tady v té Aluně je zachována ta původnost. A vždycky se na té zemi, když už nastane vlastně ten vhodný okamžik, zrodí znovu ta původní forma toho živého druhu. A jinak tady lítá, že jo, miliardy částic, který nadechujeme a vydechujeme společně, tady sviští vzduchem, ty jsou tady s náma. A klidně jdou do těch těl, pak zase vyjdou ven. To se děje pořád. Ale Nobelovu cenu za to málo kdo dostane, žádný strom nebo kytka zatím nedostali. A já bych navrhl, stejně jako na Novém Zélandě... Jardo, někdo za to třeba dostane pusu. Třeba, ale na Novém Zélandě uznali řeku jako živou bytost, třeba, že jo? Tam dostala řeka, jaksi to uznání živé bytosti, tak třeba postupně dostanou i stromy Nobelovu cenu, když se konečně zjistí, že mravenci, stromy, včely a ti všichni dokážou věci, které my neumíme, takže bychom mohli je ocenit. No. A ty vědci taky, ať si vezmou tu Nobelovu cenu, protože to je nějaká manie vědců, Nobelova cena. My tomu říkáme Noblova cena, jakože je to Nobel. No je to dobrý mít Nobel cenu. Máte pak větší ten koeficient nějaký, jak se to jmenuje, vědecký v tom časopise. Má někdo nějakou, stačí takhle Tondo? Nebo chtěl se nějak rozvíjet? Ještě bych měl jeden návrh. Cože? Jeden návrh bych ještě měl, protože každou chvíli se zařazuje něco do kulturního dědictví UNESCO. Takže já bych byl pro tam navrhnout celou země kouli. Jako kulturní dědictví UNESCO. A přitom zrušit UNESCO. Je tady. Nobelova cena se uděluje tomuto psovi. Jo. Přichází kulturní dědictví tohoto vesmíru. První kosmonautka Laika. Ano, celou zemi a třeba celou... Ano, tam je ruka nahoře, ruka je tam nahoře, vzadu je ruka nahoře. Co? To ty na někoho máváš, jo? To nevadí, tak se zeptej na něco, když už takhle máváš. Co? Když tvoje tělo mává, tak máš dotaz, chápeš? Co? To ty si myslíš, ale to tělo to dělá dřív, než si něco myslíš. Už jsi se hlásila. Máš mikrofon a ptej se. No jo, fakt nechci. Já nechci. Mohu se zeptat? Ne, fakt nechci. Co nic? Pozor, Ondra má dotaz. Tak. Tady taky, jo, dobře. Já k tomu takový, co tak jako vyplouvá ve mně na povrch, tak... Častokrát
navštěvujeme po země kouli lidi, jak se řeklo, ty domorodce, skutečně ty místňáky, jak bylo zmíněno. Jsou to vlastně ty lidi, kteří žijou v nějakém velmi jasně vymezeném prostoru a ten prostor generačně pozorujou, jsou v něm v nějakém rozhovoru. Takže vlastně i když dělají chyby, tak mají čas na ty chyby vlastně přijít, že to byla chyba a můžou to opravit. Takže to, když navštěvujeme ty domorodce nebo ty místňáky všude možně, tak většinou je tam prostě mnoho a mnoho generací těch chyb a vlastně zároveň mnoho a mnoho generací těch korektur, až vlastně se dostali do toho mistrovství v propojení s tím prostorem, že už tu chybu neudělají, protože už ji dávno udělali, pamatujou si to a proč by to dělali znova. Čili jako ono vlastně, sami to znáte, máte doma svůj počítač, kde máte program, který jste nejdřív neznali a za rok, dva, tři už ho umíte, už si to i užíváte a najednou přijde upgrade a jste zase v že jo. Protože v momentu, kdy jste to pochopili, tak přišla aktualizace a nic nefunguje. A to mně přijde, že je nejhorší vlastně to, co se děje. My vlastně v momentu, kdy už začínáme chápet kontext určitýho prostoru, tak dojde k nějakému updateu, nebo jinými slovy, ta změna nebo ten narušitel jde vlastně zvenčí toho prostoru, který se snažíme pochopit. A vlastně mám pocit, že to, v čem se potýkáme, není problém, že bychom tomu prostoru nerozuměli, ale že se nám pořád mění zadání. A že vlastně tím pádem jsme odkázáni znovu a znovu zkoumat ty základní body a v momentu, kdy je pochopíme, tak se změní zadání. Jo? A vlastně jsme udržováni v prostoru těch neustálých změn, neustále se adaptujeme a neustále se to zadání mění, takže se nemůžeme dostat do bodu těch starých kmenů, kde oni, tam se jim to zadání nezměnilo a zároveň vidíte, což mě možná potvrdíte, že jak jim se taky to zadání mění, že s tím taky musí zápolit, že tam přichází ty telefony, přichází tam prostě, dejme tomu, neznámý druhý drog, nebo tam přichází kriminalita, nebo něco, co oni vlastně ve chvíli, kdy poznají kořen toho problému, tak to mají vyřešený. Ale musí poznat ten kořen a to nějakou dobu, že ho trvá. A možná, že vlastně ve chvíli, kdy vlastně kosmonauti odletěli někam do prostoru mimo Zemi a teď se objevila ta fotografie zeměkoule, tak se asi ukázalo definitivně to hřiště naše, že jo? Že to vlastně ten glob, to už jako větší hřiště asi teď za úkol nemáme nějak jako uchopit, ale máme teď za úkol uchopit asi poprvé, po velice dlouhé době, uchopit to hřiště celý najednou a to samozřejmě proto asi se ty kmeny cestují, proto se všichni potkávají všude napříč celou tou zemí, protože teď se musí to hřiště uchopit celý, poněvadž ty jednotlivé regiony budou, a my tady taky, že jo, budeme vždycky trpět tím, že sem přijde něco zvenčí, změní se zákony. No protože prostě, rozumíte mi, ta vesnice, jako na území vesnice to vyřešíme, na území sebe sama to vyřeším, na území svého bytu to možná vyřeším, už to nevyřeším na území paneláku, nevyřeším to na území okresu, země, Evropské unie, kontinentu. Vlastně před náma čeká ta výzva jako vlastně pochopit, že jsme skutečně ta jedna vesnice. A teďka je úžasný, že sem přijíždí, že pochopili nás jako to srdce a ještě by mě zajímalo, jestli to sami jako cítili nebo až poté, co se to dozvěděli, protože to asi není jako všeobecně pro ně známá taková věc. Čili jak oni tohle to třeba naciťovali, tuhle tu věc. Ty jsi řekl to, co tady už zní několik let hodně silně, a to je obnova spojenectví, nebo vůbec ten zrod toho spojenectví. A kdokoliv se vydá tím směrem spojit síly, tak zákonitě vlastně vstupuje do toho pole, kde historicky v těch různých dobách byly ty problémy, proč to spojenectví vlastně zaniklo. Jo? A to je právě ta cesta, kdy
Ve chvíli, kdy se spojí síly více kmenů, více lidí, více území, na kterých je pořád ještě dochováno to původní a nějakým způsobem se to tam stále ještě praktikuje, tak to má obrovskou sílu aktivace toho původního v těch územích, kde se to přestalo praktikovat. A to jde napříč zemí, napříč vodou, napříč skalami a jeskyněmi, horami a hlavně napříč lidmi, kteří jsou na to připravení. A jsou připravení vlastně na to skutečně vystoupit z těch konfliktů a nechat je úplně rozpadnout. A nenechat se rozpadnout s nimi. A to je v podstatě to plošné, co se děje, kdy vlastně na úrovni jednotlivce, nebo toho okresu, nebo bytu, jak si řekl, to vlastně nevnímáme, že by to šlo lineárně. Ono to jde skokově, stejně jako když člověk buduje dům, tvoří domov, tak to taky nejde lineárně. Prostě najednou má pocit, že člověk, že se dlouho nic neděje, nebo že se všechno jako kazí, nebo že to někde stagnuje, ale pak se vlastně stane v tom celém poli ten posun a skokově se to změní. A já vnímám, že jsme v tomhle procesu, že ta setkání, všechna ta setkání, která se dějí, která vlastně, ať už v přičinění někoho, anebo sama se stanou, jo, jako jste se najednou sami objevili na Godule, že jo, jsme se teda zavolali, ale a to se děje. V tomhle jsme, v tomhle procesu, který vlastně probíhá úplně na všech těch rovinách, tak, jak každý z nás je schopný v sobě vlastně zacítit. A to, že jsme v tom spolu, to, že jsme v tom spolu, v tom jednom polu, je vlastně to jediné, co víme. A můžu navázat tím, že je to určité naplnění starého proroctví, které sem Kogi přijeli ozřejmit, jo, o kterém se mluvilo, o kterém se vědělo. A oni prostě říkají, že kdysi dávno, před těmi mnoha věky, možná 9 věky, se skrze podzemní labyrinty, vlastně jeskyně země, které tvoří podzemní labyrint, spojující všechna území země, tak se vlastně scházeli ti naši staří předkové, ti naši staří moudří. A scházeli se, byly svolávány s němi. A to je to, co vlastně zní tady už, jo, několik let velmi silně, že je čas svolat s něm moudrých lidí země. A oni vlastně cestovali, ne letadly tenkrát, ale skrz ty jeskyně a na jednom z těch sněmů zaznělo, že opravdu je vlastně, přichází doba, kdy nic na světě nezůstane tak, jak bylo původní. Že se všechno vlastně zpřetrhá, že lidé začnou těžit a začnou vyrvávat žíly matky země, že začnou jí dloubat do očí a vysávat z ní vodu, že vlastně se všechno vlastně začne kazit, že všechno začne umírat a že nastane konec další civilizace. Jo, už čtvrté vymření lidstva de facto, jo, tak jak oni tradujou podle toho, co bylo nazřeno. A, ale než nastane ten konec světa, takzvaný ten konec toho lidstva, které má přijít vlastně tím, že na zem přijde velké teplo a otrávený vzduch, což už se podle vědců děje, ale domorodí lidé říkají, že zdaleka to ještě nenastalo, to, co má nastat. Tak v té době vlastně někteří lidé z různých těch území vlastně se vydají na místo, kam samotná se, neboli prabába všech dob, matka všeho, zdroj všeho, vlastně uschovalo to dědictví, to duchovní spojení, to vlastně to vědění, to naši původnost. Takže se vlastně lidé z různých směrů a území vydají hledat to ztracené dědictví, to bytostné, tu svoji bytostnou součást. A vlastně ti, kteří uchovávají tu nepřerušenou linii matky země, to nepřerušenou vlastně to dědictví pro nás, tak to bude pro ně vlastně výzva a signál pro to, aby se na ta jednotlivá území vydali
a pomohli obnovit to původní, to tradiční v nás. Protože my to máme všichni v sobě. V nás to je to ten dar toho zrození. A to se právě teď děje. A tam byla ještě... Někde tam byla otázka. Říkali jste, že někdo má mikrofon? Já jsem se ještě chtěla zeptat. A kde? Jo, tady jenom. Dobrý večer. Jak to vidí indiáni Kogi? Jestli cítí sílu otevřených srdcí, jestli vnímají tu změnu, která se děje za posledních pár let, že těch duší je víc a víc, těch otevřených srdcí, kteří jakoby soucítí s tím všem, co si tady povídáme, jestli to vnímají. A ty jsi to byla na začátku, když mluvil mamo? Byla, ale no, asi i takovou... O tom on mluvil. Uh-huh. No, právě o tom mluvil. Já tě slyším, jo. Uh-huh. Já tě slyším a teď si říkám, mám tady takový tři vlákna a začnu tím ptačím, jo, protože to na mě tady zavolalo. To jsou, hele, Pírka Straka Pouda, který mám od tebe, Jardo. Uh-huh. Jo, a k něm přišla, hele, taková slovní hříčka. Dnešní svět má více pánů. Bojí se prababy všech dob. Říká se, že zmizela, když se zrada uchýlila do slov lidí. Tak se přestaň bát, ať slova můžou i milovat. Tady si připomeneme to italské mente lamente, že tam mysl lže. To je rovnou v tom pojmu, v tom jazyce. Mente lamente. No a já vlastně navážu, lamente, mente, říkám já to navážu lamente, na to, mente. Že oni vlastně přiletěli, teď se ocitli ve vesnici Střemeníčko, která leží nad těmi podzimními labyrinty, jo, a je tam taky podzemní jezero. A oni hledali matku jezer a hledali vlastně ty brány země, kde se ty naši předkové vlastně scházeli, kde vlastně, odkud vyšlo to proroctví. Tak se ocitli vlastně na místě, kam mě poslali v tom roce 2018 a každou chvíli se ptali, hele Moni, a za jak dlouho bychom se dostali ze Střemeníčka autobusem do Bogoty? Já jsem vždycky úplně z té největší svý jako postivosti jim odpovídala, tak ze Střemeníčka, kdybychom třeba pronajeli nějaký autobus, jo, tak bychom se za tolik a tolik dní dostali k Atlantiku, tam by se možná nalodili, pak to trvá zhruba 3 nebo 6 týdnů, podle toho, jak fouká vítr nebo jak plujou lodě. A pak ještě by to trvalo třeba tak týden do té Bogoty. Takže dohromady třeba 1,5 měsíce. Jo, a oni tak jako, aha, jasně. A zhruba tak třeba za hodinu se mě ten mamo zeptal, Moni, já pořád přemýšlím o tom, za jak dlouho se dostaneme ze Střemeníčka do Bogoty autobusem. Jo, a když se takhle zeptal po 10., tak jsem pochopila, že my žijeme v takovém zrcadlovém světě, my a oni, když to tak pořád ještě, jo, rozdělím. Oni se dívají do té naší reality a nechápou ji. Nechápou tu logiku, protože my žijeme v jakémsi výhřezu z toho přirozeného koloběhu života a smrti, toho přirozeného koloběhu přírody. My jsme si udělali výhřez, kdy je něco za něco. A vystavili jsme si, nebo jo, bylo vystavěno, jakési hierarchium, ve kterém jsme se naučili pohybovat a kupovat, jo, a někdo a já, a buď ty, nebo oni, a nebo Franta, nebo Pepa, jo, nebo hovězí, nebo vepřový z mrazáku, jo, nesmí se lovit, prostě a podobně, ale a oni to nechápou. A proto se pořád dokola ptají na to též. Stejnými slovy. A my se pořád dokola ptáme jich na to též. Nebo jo, ptáme se pořád na to též. Protože ta přirozenost je pro nás vlastně neuchopitelná, pokud to pořád potřebujeme překládat do těch hierarchických výhřezů.
Tam to nepochopíme, tam to nepochopíme. Tam se vlastně můžeme jenom odevzdat tomu, co nevíme, a nechat se vzít tím vláknem života, těmi vlákny toho štěstí, té živosti, zpátky do toho přirozenosti, do té přirozenosti. A tam vlastně to prožijeme. A až to teprve prožijeme, tak to pochopíme. Thank you.
Já tady mám jednu takovou krátkou vsuvku. V čem možná vězí ty naše omily ke vztahu k přírodě? Mě to naznačili indiáni, zejména šamani, ať už to byl šaman Gunice u Javalapitiu, nebo to byl Takuma u Kamajura, nebo to byl Johahe u Esechu, mi říkal, vy se to snažíte ten svět a tu přírodu pochopit objektivně. No to je základní chyba. My se snažíme tu přírodu pochopit subjektivně, mým vztahem k přírodě. To je ten vztah, jak já pochopím, v subjektu, nikdy ne v objektu. Ten objekt nás vzdaluje od přírody, ten objektivismus. To je ta věda naše. Ovšem, pochopení přírody je jedině subjektem, jak já poznám vztah ke stonožce, k mravenci, k ptáku. Můj osobní vztah jedině cestou subjektivismu já pochopím přírodu. Hopla. Máte někdo mikrofon? Jo, Nikolas? Nebo to není Nikolas? Ano, prosím, kdo chce mikrofon? Hned vedle tebe. Děkuju. Já ale nemám dotaz. Já bych vám chtěla něco říct. Já bych se chtěla svěřit s tím, co se mi stalo. Je to asi týden. Jela jsem brzo ráno do práce a dojela jsem na horizont a rozhlídla jsem se okolo sebe a najednou mě přepadl strašně silný pocit. Někdo se směje, když jsem to pak řekla, tak se tomu smáli, ale mě přepadl pocit, jakože strašně jsem měla pocit, že miluju tu naší zeměkouli. Strašně velká láska k té zeměkouli a cítila jsem, začaly mi teď slzy a říkala jsem si, ty brďo, to je síla. A úplně mě to zachvátilo a v tu chvíli jsem vůbec neviděla, musela jsem zastavit a chvíli jsem se z toho musela dostat. Bylo to fakt děsně krásný a silný. A uvědomila jsem si, a i by mi zajímalo, jestli to někdo taky má, jestli to cítíte, jestli je to pro vás... Jako tak mě to strašně překvapilo, protože takovou sílu jsem ještě nikdy nezažila ve vztahu k zeměkouli a prostě k tomu bytí tady. A byla jsem v tu chvíli, mě jdou i teďko slzy do očí, byla jsem strašně vděčná. A to je asi všechno. Děkuju. Tak, to byla žena, která miluje zeměkouli. Mně pořád k tomu běží tady ten zážitek mojí manželky. Ona se jí stalo na tu rovnodennost, tu noc, na rovnodennost. Jela posledním vlakem domů do Černošic z Prahy a usnula a dojela do Řevnic. No a teď se probudila, tak zjistila, tak vystoupila, ona myslela, že vystupuje v Černošicích. Tak jako vystoupila, teď chvíli nechápala, kde je, pak jí někdo řekl, že jsou to Řevnice, to je nějakých, já nevím, 7 kilometrů, 8. A ono už nic nejelo. Bylo 00:30 v noci, nevím, proč to houká, to se vám omlouvám, nebo já slyším houkání, nevím, jestli vy taky, možná rozhoukáváme tady. Ne, jak si tohle možná rozhoukáváme gong, protože ten gong neustále reaguje na všechno, co se děje a on pořád zvučí vlastně, jako neustále, ale potichoučku. A někdy se rozezvučuje víc, někdy míň, tak možná, že se tady tak proznívá. No a ona šla teda pěšky domů. Říkala si, no tak co, nic nejede, tak půjdu pěšky v noci. A nezastavilo jí žádný auto. 4 auta jí předjeli, ona jako mávala, ale... Nikdo nezastavil v noci.
Dokonce na benzínové pumpě non-stop byl pán, který mu řekla, nejedete, nevzal byste mě do Černošic? A on úplně vyděšeně řekl, ne. A tak a do ní to jako vlilo naopak takovou sílu. A od půlky cesty si to začala užívat. Začala být na sebe hrdá. Jak jde prostě v noci, tou tmou, po té silnici, beze strachu, šup, šup, domů. Šla hodina a půl nebo dvě hodiny, došla takhle k ránu, tak jenom jsem to, jak tady mluvíš o té lásce k zeměkouli, tak ona pocítila nějakou lásku k sobě, k té síle vnitřní, jako najednou nečekaný, která se probudila. A my jsme se rozhodli, že to teda vyhlásíme jako memoriál Ivety Duškové a že se vždycky na rovnodennost pojede posledním vlakem do Černoši, do Řevnic a pak se půjde zpátky podle toho, kde bude kdo bydlet. Někdo půjde do Prahy, někdo do Černošic, někdo půjde do té Bogoty a pěšky. Tak to jenom je taková vsuvka k tomu, jo, k tomu, že se tyhle ty věci projevujou občas v takových zážitcích, nebo Karla radši nebudu vůbec žádat o slovo, ten by se ani rozplakal a rozplynul, ten má takový ty záchvaty štěstí a lásky a smíchu. A myslím si, že to je celkem jaksi mezi lidma rozšířená věc, nevím, jestli mezi všema, kdy člověk pocítí to, čemu se říká vděčnost. Mám dojem, že včera byl Mezinárodní den vděčnosti. Nebo předevčírem. 22. je vždycky jsou ty takový ty dny, tak byl den vděčnosti. A možná, že to na tebe nějak padlo, že je ten den vděčnosti, jak jsi to ucítila. Ta zeměkoule skutečně je nádherná. Mě se ptali ty novináři a říkali, jak si představujete ideální svět, pane Dušek? A já jsem říkal, teď v něm žijeme, to je ono. To je planeta Země, já neznám lepší jako. Nevím o lepší planetě pro nás, pro lidi, je nádherná, všechno má. To, že my s ní nějak jako pracujeme, spravujeme to trošku zmateně, že to naše snění je trošku, dejme tomu, z toho výřezu nebo založený na tom vlastnictví. No, ale je to i výřez, jo. A to vlastnictví je vlastně první kód, jak manipulujete bytost, že jo. Existuje nádherný rozhovor s Jamesem Mahou o 9 základních kódech, kterými je jako zakletá ta naše původní božská bytost, zakletá do určitý formy toho výřezu a výhřezu. A první bod je iluze vlastnictví. Přitom to slovo říká, že vlastníš nic. Je to vlastnictví. Jo? Kdyby člověk to slovo poslouchal, tak slyší, že to je úplná blbost. Jo? Ale lidé v to uvěřili. Je to velmi silná iluze, velmi silná hypnoza, že někdo něco opravdu vlastní. Samozřejmě v okamžiku smrti se to rozplyne, tato iluze, protože jako člověk zjistí, že to byla taková hra. Ale je to určitá posedlost té bílé civilizace. A teď asi žijeme v době, kdy právě ve chvíli, kdy cítíme vděčnost, lásku k planetě, k tomu, k matce Zemi, k Pačamamě, tak zároveň rozumíme tomu, že to nemůže nikdo vlastnit, jako ve smyslu majetku nebo zápisu do katastru. To jsou nesmysly, to jsou lidské hry, které můžeme hrát, jako když si hrajeme jako děti prší, nebo hrajeme vrchcáby, nebo hrajeme monopoly, tak my vlastně furt hrajeme ty monopoly, že jo? Jako celý život. Je to ta samá dětská hra, koupit, najmout, pronajmout, zpátky na start, do vězení. Jo. Pořád to samý. Je to úplně, jako by se to člověk naučil v dětství, tam ty děti se to učejí, že jo, aby to pak jako chápali v tom životě potom, jakoby. A my nechápeme, že nejde o to, aby to chápali, ale jde o to, aby se to naučili a taky si to mysleli. Protože chápat se to nedá ve smyslu toho skutečného života, proudu lásky. Toto všechno je jaksi nepochopitelný nesmysl. A proto někdy indiáni pozorují bělocha s údivem a vlastně jako zkoumají, co jako chtějí ty lidi, co je motorem jejich, našich, že jo, jako co vlastnit toho víc, nebo prodat někomu levně něco koupit a draho to prodat, to je opravdu jako naše, to je ta meta, které jsme dosáhli, meta naší úplný
zaslepenosti. No tak ty Indiáni to pozorují s takovým určitým úžasem, že jo? Protože pro ně je to nesmyslná aktivita. Vždycky je ta krásná kniha, jmenuje se Duše Indiána, a tam on říká, rozdíl je v tom, že vy všechno zobchodujete. My jsme jako bytosti, kteří obýváme, my jsme obyvatelé, vy jste dobyvatelé. Vy pořád něco získáváte, dobýváte a zobchodujete úplně všechno, co prostě existuje. I sami sebe prodáte. A to ty Indiány jako udivuje, protože nechápou, jakou z toho jako máme radost, nebo proč se necháme chytit do takovýhle jakoby vyčerpávající hry. Tak to jenom na okraj k tvojí k výhřezu vděčnosti. No ten výhřez je vlastně takový jakoby výpadek taky, jo, by se dalo říct, jsme u toho rozšiřování těch pojmů ohledně toho, v čem jsme ztracení. Protože vlastně kogi, když chtějí zasadit, tak jdou a dají vlastně vklad, obětinu, dar vlastně matce a otci úrodné země. Matce a otci každého semínka, každé plodiny, kterou budou zasadit. Když chtějí pokácet strom, tak nejdříve dají vklad. Vlastně kalaše kalávia, paní a pánu lesa. Když chtějí vodu, nebo pravidelně vlastně dávají každý měsíc vklad, dar nima kuníveken, pánu a paní vod. A takhle vlastně udržují tu rovnováhu, jo? Jako Španěl by řekl, no, oni tak jako platí za to těm svým bohům. Proto jim říkali, jo, ty dobyvatele, že jo, paganos. Jo, paganos ve španělštině, v angličtině pagans, u nás to byli pohané, že jo, kteří v podstatě žili tím přirozeným vyrovnáváním sil, rovnovážnosti sil mezi tím, kdo pečuje o nás, kdo nás živí, tak vlastně člověk pečoval a živil všechny ty živé formy taky, aby byla zachována rovnováha. Takže ono to placení, vlastně oni se na nás dívají a pláčou, protože my platíme úplně blbě. My platíme úplně do blbejch kasiček, jo? Tam se to neplatí. My vlastně z pohledu přírody žijeme na úplně dramatický dluh. Každý z nás je obrovským dlužníkem vůči životu a matce zemi. A oni nás vyzývají, abychom ten svůj dluh splatili, abychom vlastně mohli narovnat ten život, ty síly, které tady jsou a které tady působí. Tady Jaroslav zmínil obchod, že jo, tak v tom je obrovský rozdíl mezi námi a Indiány. To je, oni nechápou, že vlastně obchod znamená něco získat lacino a prodat draho, čili vlastně toho druhého okrást. Jo, náš obchod je založen na okrádání. To je, a my jsme se na to zvykli a prostě bereme to, že jsme rádi, že jsme okrádáni. Nám to nevadí, protože jsme se na to tisíc let zvykli. To Indián absolutně nechápe, proto tam žádný obchod takový nefunguje. On něco dostane a něco dá. Tam je výměnný obchod. A já si pamatuju, když jsem tam byl letos právě s dětmi, tak já jsem jim říkal, když chceš získat nějaký dárek, tak nejdřív dej. Nejdřív dej a nepřemýšlej. A takže vím, že Anička dala tam něco a řekla, hele, ještě nic. A jsem říkal, počkej, nespěchej, to samo přijde. A pak to začalo chodit. A dárek tam jí dali a tamhle. A to je celá řada, oni se neustále obdarovávají, ale nepočítají. Nepočítají. Jo? Čili na tom je založený jejich svět. Dávat a dostávat. Nepočítat. To je jejich svět, to je jejich, to není jejich obchod, to je jejich život.
A najednou pochopíte, že dávat je příjemnější než dostávat. Najednou cítíte, že když něco dáváte, že najednou máte lepší pocit, než když dostáváte. Ale k tomu je třeba se propracovat. Zkuste to a dávejte a budete dostávat. Mě to, já s tím naprosto souzním, s tímhle s tím. Tam třeba jako stoprocentně si myslím, že ta, jako ta revoluce nebo ta proměna je krz úplně ty nejmenší děti vložit ten jako otevřený vzor do co nejmladší generace, protože tam ta rychlost té proměny bude vlastně největší, protože to budou dělat samozřejmě s chutí a že tam je jako, taková jako geniální otázka, ne co můžu z toho světa získat, ale co tomu světu můžu nabídnout. Jo? Když člověk, kdyby si řekl tak, dneska po tomhle kongresu končím zaměstnání, prostě končím s tímhle způsobem života a hned tam nastane ten strach, že jo, Ježíš, a kde to získám, ty věci, které potřebuju pro ten život, jo. Ale když člověk jako tenhle strach potlačí a teď si řekne, co můžu nabídnout, vlastně jakoby ten dar, začít tím darem, jo, že vlastně v našem slovníku bych řekl, že je takový slovo velkorysost a jako já bych ho vypích, velkorysost, jo. Prostě ve chvíli, kdy se začnete chovat velkoryse v tom svém okolí, tak okamžitě vlastně vstupujete do toho prostoru přes ten model toho daru, který ten prostor začne vnímat, že začne obdarovávat vás. Jo. A uvědomoval jsem si to mnohokrát ve svém životě, jak snadno upadáme do toho módu, kde vzít ty věci, abych přežil ten život, kde to vezmu. A to je, ten strach je jako příšerný a umět ho vyměnit za to, co tomu prostoru nabízím, co mu opravdu nabízím. Tak můžu mu někomu udělat masáž tím, že hraju na dečeridu. Můžu někomu udělat jako hezkou atmosféru, náladu, přijet zahrát na svatbu nebo na pohřeb, nebo někomu udělat masáž gongem a další věci. A najednou už nevstupuju do toho prostoru tím, tak za kolik bude dneska ten kšeft, jo? Stačí mi to na elektriku teď, nebo nestačí, neměl bych zdražit. Vlastně ten strach, který člověka nutí pořád do kolečka drancovat ten prostor, místo aby přes tu velkorysost tomu prostoru něco přirozeně nabízel a on mu to ten prostor okamžitě prostě začne dávat zpátky. Tak mně to přijde jako dobrý slovo velkorysost a další dobrý slovo mi přijde vzor, že člověk chce, nechce, je prostě sociální tvor a žije a vychovává se přes vzory. A já jsem takhle měl štěstí zažít svého dědu z maminčino strany, což byl rolník na Šumavě, tam 13 hektarů půdy a lesů, o který on se staral a jmenoval se Josef Tichý. A teda můj děda byl František, ale ten potomek, předek, pardon, který to tam založil, ten se jmenoval Josef a staral se tam o to údolí někdy od roku 1530 zhruba. Ta rodina tam neustále žije, jo, vlastně jsou to ty aboriginci. A můj děda František, ten chodil si sednout takhle na hranu toho, toho pozemku, aby ho celý viděl, každý večer. A já, když jsem byl malý, tak i můj bratr, i já jsme tam chodívali s ním za ruku. Říkalo se, že jdeme na seračku, jo. Seračka, já jsem říkal na seračku, to byla ohnutá bříza, kterou děda ohnul tím, jak se o ní opíral a ona mu udělala sedátko. Ona se podle něj ohnula. A to bylo dědovo místo, ta sedačka, tam jsme chodívali s ním a on z toho místa pozoroval to údolí, celý život. Takže on tam dokázal vidět ty chyby, nebo ty proměny toho prostoru, protože to pozoroval pořád z toho stejného místa. A to je to, co myslím, že je potřeba jakoby sledovat nějaký prostor ze stejného místa, neuhyba tomu, protože pak uvidíme ty chyby. Ale když se nám to zadání pořád mění, tak to vlastně není možný uvidět. Jo. A to ještě k tomu vzoru, že jsme prostě jaksi vychovávání přes vzory. Čekáme ten vzor, hledáme ten vzor. Tak já jsem právě na tom dědovi viděl tuto úžasnou vlastnost toho pozorování. Že on prostě pozoroval z tohohle míst. A v životě mi to neřekl. Děda nebyl jako filozof ani intelektuál. Ale svým přirozeným konáním
vlastně nás k tomu ved. Jakoby pozorovat z jednoho bodu tu věc, pořád ji pozorovat z jednoho bodu a tím pádem uvidět odchylku. Jako když se míří puškou, vlastně pořád pozorujete jedním směrem a tím pádem můžete mířit. Tak to vlastně ten děda dělal. Jo? Z toho jednoho místa, z té sedačky, chodil pozorovat vlastně tu svoji polnost a ten vzor, dát dětem vzor, není to, že je donutíte nosit bačkory za tím, co chodíte bosy. Protože jste jim dali vzor křivý manifestace. To jste je naučili. Vlastně děti nepotřebují, jak se řeklo, ten objekt naučit, ale potřebují naučit to míření. Takže vlastně, když jim říkáte noste bačkory, tak je musíte nosit. Nesmíte, když říkáte umej po sobě hrníček, tak vy ho musíte umýt první. Když jim říkáte prostě srovnej si ty věci, tak nesmíte mít v autě bordel. Když jim říkáte prostě já nelžu, tak oni vás nesmí přičapat, jak ze srandy něco říkáte jinak, než jste řekli jim. Protože v tu chvíli oni se naučili vzor, že věci se můžou dělat různě. Vlastně naučíte lhát. Jo. Děti vlastně hledají to míření, hledají ten vzor. A to je další věc, kterou jsem chtěl říct, takže to jedno slovo je vzor, další úžasné slovo, velkorysost je úžasné slovo. A další věc je zastupitelnost. Jo. Ty starý národy, já takhle jezdívám do severní Austrálie, v arnhemské zemi, tam je takový kmen Yolngu, ty hrajou na tenhle nástroj, do dneška ta tradice zůstala, navštěvujeme tam místo, jsou to Yolngové, klan Galpů, je to velice starý národ, žijící na pobřeží vlastně severní Austrálie. Ten kmen, aby mohl fungovat, tak žádný člen toho kmene nesmí být zastupitelný. Jakmile by jeho funkce, nebo jeho talent, nebo jeho nějaká role byla zastupitelná, tak ten člověk nemá důvod v tom kmeni bejt. On v tom kmeni má důvod bejt proto, protože to, co dělá, ten kmen rozeznává jako unikátní, nezastupitelný. Takže ten člen toho kmene má důvod tomu kmeni dát sebe a za to dostane tu identitu v tom kmeni. Takže vlastně ten kmen potřebuje ty unikáty a ty unikáty potřebují to rozeznání přes ten kmen. Jo. Takže je tam tato neuvěřitelná zpětná vazba, která je nezastupitelná. A teď, když se z toho kmenového způsobu života vstoupí do způsobu zemědělství, do měst, do obrovských aglomerací, do neskutečných, obrovských, když se vezmete třeba Los Angeles, který je v podstatě přesto projíždíte 5 hodin a furt jdete jedním městem, autem po dálnici. Jo. Prostě obrovský celek, konglomerát, prostě megapolis. Ten člověk, jakou tam má roli? Jako proč ten člověk má to místo mít rád? Ten člověk tam neexistuje, tam má žádnou, nemá vůbec žádnou identitu. Jo. Čili ta zastupitelnost toho jednotlivce je zase obrovitánský problém. Jak to udělat, aby byl člověk nezastupitelný? Protože on potom nemá důvod fixlovat. Ve chvíli, kdy je zastupitelný, tak jakou on má šanci, že ten systém pozná, že tu práci udělal dobře, když je zastupitelný? No tak on v tu chvíli před ním stojí někdo, kdo řekne, já na to dohlídnu, aby se to stalo. Ale jak my poznáme, že ten člověk na to dohlídnul, když je tam třeba 50 delegací, než se to skutečně stane? Samozřejmě, že se to nestane. Proto žijou jako někteří lidi v současné době v totální depresi, protože oni nemůžou uvidět v žádném směru, kam se podívají, to zamíření a to dohlídnutí. Jo? Kdežto to je prostě základ toho kmene. Ten kmen by se rozpadl, pokud by tam nebyli ty unikáti, který to milujou, který to zastupujou. No a to už říkám do kolečka. Jo, furt. Ne, to je krásně. Krásně si uklidnil každou mysl tady v sále. Když člověk chce být nezastupitelný, tak se nesmí nechat tupit zas a zas. A když se nenechá tupit zas a zas, tak je nezastupitelný. Když se člověk nechá zastupit, tak volí zastupitele. A oni zas a zas tupí. Já mám takový pocit, že se čas nám navršuje. Já se navršu, ale já bych... Kolik? Dva dotazy. Dobře, tak jsou tady... Úplně drobná věc ještě k tomu obchodu, jako taková historka, která se stala u Indiánů, kdy ten běloch se chová jako běloch a Indián jako Indián. Rozdává tam dárky, už měl poslední mejdlo a takže a teďko viděl, že ještě potřebuje dát dvěma
tak to mídlo rozlomil a dal každému půlku. Načež ten druhej mu chtěl dát ruka šíp, tak vzal ten šíp a rozlomil ho na půlku a dal mu je taky tu. Prostě tak, jak to chtěl, tak mu dal dvě půlky toho šípu. Ano. Tady jsou teda dva dotazy, tak pojďte to uzavřít posledními dvěma dotazy. Takhle, kolik je hodin? Já ještě mám taky k tomu. Počkej, jenom moment, kolik je hodin? Kolik je? Kolik? Tak to je dobrý, my máme okolo šesté, končit je to dobrý. Tak to je dobrý, ty máš báseň před dotazama, jo? Nebo jako odpověď na dotazy? To je právě k tomu obchodu, jo? Že já jsem s tím nezačala experimentovat, ale já jsem byla vlastně dovedena k tomu, že už neprodávám, ale tady, když díky i tobě dostanu možnost stvořit knihu, tak knížička s příběhem Kamenice nemá cenu, má hodnotu. A každý může sám zvolit výši daru za dar, který prostřednictvím příběhu Kamenice dostane. A pozoruju vždycky, když ke mně někdo přijde, tady budeme mít taky takový stoleček s těma darama, tak někdo, když řeknu, je to dar za dar, a já tady jenom jsem proto, abych, kdyby to prostě se dostalo pod nějaký nákladový částky, tak řeknu, hele, tak asi ne, jo, ale to někdy ani neříkám, ale ten dar, to je radost v tom srdci toho člověka, který něco dá a něco dostane. Proto slovo dar pospátku je rád. No to je radost, to je dar, darost, radost. Tak kde jsou dotazy? Ano, prosím. Dobrý večer. Já moc děkuju všem, co jsou na pódiu, organizátorům, řečníkům a posluchačům. Je to nesmírně záslužný, co děláte. A vlastně i ti, co tady jsou, přišli jen poslouchat, tak už tím, že tady jsou, tak je to cenný. Já jsem chtěla se zeptat Moniky, jednak poděkovat za to zprostředkování kontaktu s Kogi. Pro mě to bylo úžasný. A jestli můžu takový plně vlastně konkrétní dotaz na školu, kterou snad teda Kogi budou otvírat v České republice, jestli k tomu lze říct něco víc. Děkuju. To, co otevřeme společně, je opravdu na nás. Jak to uchopíme, kde to bude a kdo tam bude. Je to spíš jakýsi prostor, ve kterém budeme vlastně společnými silami umožňovat, aby se stal ten přenos, aby lidé, kteří jsou připraveni přijmout svoje duchovní dědictví, měli kam přijet, měli kde přespat, měli se čeho najíst a měli jakýsi základní komfort pro to, aby vlastně mohli podstoupit to přijetí dědictví a pochopení těch základních pravidel, jak s tím nacházet, jak toho být nositelem a ochráncem, nebo nositelkou a ochránkyní. A na tom to teď spolu tvoříme, to se teď tvoří. Takže kde se to člověk pak dozví? Určitě se to dozví na stránkách nadačního fondu, na tom internetu, ale v podstatě na každém setkání, které živě svoláváme. A ta setkání jsou každý měsíc, minimálně jednou za měsíc živě. A tam to tvoříme, tam to spolu tvoříme. A když se bavíme o těch darech, tak samozřejmě nadační fond je tady založen proto, aby shromažďoval finanční prostředky právě proto, abychom mohli potom toto stvořit v těch reálných pozemcích, rozměrech a cestách. Moc děkuji. Tak to je odpověď. A druhá otázka? Nebo kdo měl? Ano? Ahoj, dobrý večer. Já jsem se chtěl jenom zeptat, vlastně, jak mluvil Ondra o tom počítači, jak vlastně se učíme ten program neustále, celý život a potom tam přijde ten upgrade. Co je vlastně, jo, protože já jsem nad tím už xkrát přemýšlel, že jsem si vytvořil vlastně nějaký to prostředí, ten program, v kterém mi bylo dobře a který jsem uměl,
a najednou přišel nějaký ten upgrade, ta změna a vlastně jsem nevěděl v ten moment, jak to uchopit, jestli to je vlastně správně, nebo to správně není. Jestli jak to vnímají třeba ty kogi, indiáni, nebo jak to vnímáte vy, jestli ta změna je opravdu ten vývoj, a nebo jestli ten vývoj je vlastně zůstat v tom, co jsme vlastně ty generace budovali, co, v čem nám je dobře, co už máme naučený, jo, kde neděláme už vlastně ty chyby, které jsme se generace učili, jo, takže jak tady to vnímáte třeba vy nebo ty indiáni. Děkuju. Já si myslím, že vždycky je dobrý, pakliže takovouhle otázku v sobě neseš, tak si vyzkoušet, jaký to je s tím a jaký je to bez toho. No, a tam dostaneš odpověď. Cože? Jak po každý jiná? Jo, takhle, že jednou si vnímáš, že ta změna je dobrá a jednou, že zase není dobrá. No tak zřejmě jsi takový člověk, pro kterýho ta změna někdy je dobrá a někdy dobrá není. A takže ti nezbývá, než rozpoznat, která změna je dobrá a která ne. A už to budeš mít. Co on zase bude vyprávět o té aktualizaci? Já ještě do toho vsunu jednoho ptáka. Je to zase labuť teda, jo, ale je ozdobená totálně řvavejma, růžovejma kuličkama, do kterých mamo Kunčemaku, který s náma tady promlouval, vložil ochranu. Jo, a tyhle labutě říkají, nech už si ty svoje klamy, říká člověk svému stínu. Stačí, když si to budeš opravdu přát, říká stín svému člověku. Já taky jsem nad tím hodně přemýšlel, nad tímhle, to, na co jste se ptal, to s tím, nebo na co jsi se ptal, co s tím teda dělat, když přijde ta aktualizace zrovna ve chvíli, kdy člověk to zrovna vychytal, že jo? No vlastně musí rozšířit to svý pole, protože vlastně to jeho pole bylo nějaký, do toho pole něco vniká, čili to tam vniká od někud, co je mimo to pole, tak to pole musí zvětšit, proto si myslím, že to naše... I všechny ty staré národy, které byly mistři v lovu oštěpem, nebo prostě pak už bojovali jenom tak, že se třeba některý ty severoamerický indiáni bojovali tak, že nešlo o to někoho zabít, ale vlastně toho člověka zahambit, že jsi měl větší postřeh, tak se to dotknul na čele. A on vlastně byl zahanbený, tak řekl, no tak ty si vyhrál, že už nebylo potřeba ho nějak likvidovat, že? Ale pak tam přijel někdo, kdo měl jako opakovací pušku. Že to byl takový upgrade, že vlastně totálně zrušil jakoby to zadání toho pole, protože přišel zvenčí a měl něco, co absolutně překonávalo veškeré jako možnosti toho pole, který tam předtím bylo. Takže vlastně my neustále jsme nuceni, když něco proniká k nám a pořád nám to boří někdo zvenčí, jo, zevnitř. Dítěti to taky boří někdo zvenčí, to dítě si to samo dokáže a ono musí vlastně vždycky posunout to pole té pozornosti a vzít do party i to pole, odkud teda přichází ten impuls, který to boří. Takže proto si myslím, že to skutečné pole je teďka ta zeměkoule. Já už nepředpokládám, že by to nám chtěl někdo bořit ještě od někud dál, že si to prostě boříme my tady sami a pochopit, že to hřiště je skutečně jedno globální hřiště a myslím si, že ta fotka té zeměkoule z té rakety je zásadní prostě vzor, že by možná děti mohly mít doma, aby to pochopili, že ten domov je skutečně ta celá planeta, že je to koule, že se z ní nedá utíct a že si to furt jakoby sami tady tak nějak jakoby zvláštně boříme, že potřebují prostě vzory, potřebují vzory, jiný vzory. A oni už si to sami prostě potom dál podle toho vzoru jako rozjedou. A ještě k tomu vzoru chci říct, mě fascinuje po revoluci, jestli si vybavujete, co se tady v televizi jako promítalo, že jo? Co byly takový ty pořady, jako je ten Dallas, že jo, Melrose Place, takový ty imbecilní kapitalistický seriály, kde řešili milionáři problémy svý milenky, že jo. A to bylo jako v prime timeu, jako ve společenském médiu, který podvědomě proniká do nás. Co dělali ty první podnikatelé, když dosáhli těch peněz? Řešili problémy svých milenek na těch svých sídlech z těch Kanárských ostrovů, nebo prostě to se otisklo, ten vzor se prostě hluboce otisk, že ty jako výkonní mužové ve svých nejlepších letech úplně podvědomě začali plnit tyhle ty blbosti, že to je teda
To je vlastně to, o co jako jde, protože v sobě ten vzor měli otisklej. Podívejte se na ty balustrády těch podnikatelských vil, jak to vypadá. No vypadá to přesně jako v tom seriálu Dallas. Je to neuvěřitelně triviální, jak opisujeme ty vzory podle toho, co se do té nevinnosti vnitřní otiskne. Ta to nemá cenu, ta nevinnost to nemá potřebu soudit, ta to prostě naplní, protože se na to všichni dívají, tak se budete dívat na mě, jak jsem to splnil já. Ten vzor prostě člověk naplní, úplně z nějaký hlouby své nevinnosti. Vůbec ne, protože by to potřeboval splnit. A proto mluvím o tom takhle dlouze, protože na pobřeží Severní Ameriky byl kmen Indiánů, je to v oblasti Oregonu a nahoře ještě nad Oregonem, směrem na Washington State. Tam byly starý národy, neuvěřitelně moudrý, byly to teda úžasný i stavitelé, stavili dřevěný obrovský domy, který stavěli takovou formou, že štípali cedrový kmeny, protože ty kmeny se tam cedr tam všude byl a cedr má tu vlastnost, že můžete odštípnout fošnu z kmene. Prostě zarazíte klín do padlého stromu a odlítne štěpina ve tvaru fošny. Takže oni prostě dávno před Kolumbem tam bez pil, bez seker byli schopni dělat obrovský fošny. Z těch fošen stavěli domy, společenský domy, města, ulice. Když se podíváte na raný fotky z té doby, tak máte pocit, že se díváte na San Francisco 1920, jo, třeba. Prostě dřevěný ulice, malovaný obrovitánský domy, nádherně pomalovaný mytologií a tak dál, brány, vchody do těch měst. A tam byl jeden úžasný vzor, že jako tu čest a tu, jaksi ten respekt dostal ten schopný muž v tom svém kmeni tím, že dosáhl svého maxima a pak to rozdal. Rozdal to a za to od toho kmene dostal takovou odměnu, takovou speciální pokrývku hlavy. A už neměl nic, jediný, co měl, byla ta pokrývka a ta pokrývka mu dávala respekt. Protože ten schopný muž naší civilizace ten respekt si dociluje tím, že hromadí podle nějakého vzoru něco. Takže podle toho Dallasu musí mít tu helikoptéru, to zábradlí, musí mít ta vilka, nesmí být moc patrová, to se nenosí, spíš taková přízemní dlouhá, že jo? Musí tam být nějaký buxus, nějaký plot a tak dál. Prostě ono se ví podvědomě, jak to má vypadat, že jo? Když to tam ten schopný muž se těšil, jak prostě nahromadí co nejvíc a pak to rozdá. Úplně všecko rozdá, dostane tu pokrývku a jde rybařit. Nemá nic, je úplně v pohodě. Ale protože je schopný, tak to zase za chvíli vybuduje, protože je prostě schopný. Tak to zase rozdá, tak dostane další pokrývku. Takže pak byly setkání těchto z těch schopných lidí, kdo má kolik těch pokrývek, jo? Kolikrát za život to rozdal. Ale úplně všecko. Představte si, že zítra všechno rozdáte, ale všechno. Kamarádovi dáte auto, tamhle tomu dáte prostě motorku, tamhle tomu dáte, no všecko, úplně všecko, v oblečení, kalhoty, klidně, co chceš, pojď si to vzít. A dokonce údajně... No ta obec, ta komunita prostě. Jo tady, no to nevíme, no. To je právě ten problém, protože ta obec je neuvědomila. Ale ještě vám musím říct vtip na závěr, že to je úžasný. Na závěr prostě, jak už v tom kmeni prostě se fakt rozdávalo a teďka ty, co tu pokrývku měli, tak ty ani nic nechtěli, jo. Takže tam muži propadali už do takového amoku, že nebylo komu co dávat, tak to prostě jako prostě zapálili, zbořili, nanosili ty věci nahromady a zapálili. A teď já ti pomůžu ještě vynést ty moje věci, taky to spálíme. Tyhle ty kánoje, všechno to spálíme. Až je museli manželky polévat kýbly studené vody, jo? Aby se ten kmen zase nerozpadl. Jako, jo? Ale představte si, že by nějaký osvícený člověk dal peníze na film, který by byl úspěšný, promítal by se na západě a pojednával by o takovýchhlech mužích. A teďka by se na to dívali ty děti. Jakože ten respekt dostane ten člověk za to, jak něco vloží, protože zase, co ty filmy do nás promítají? Hrdinskou smrt, že jo, mučednickou smrt, zemřel, tamhle si obalil bombama, skočil někam, dáme ho tady na piedestál, nebo očůral zákony. No, je to sice hloupý, ale on vlastně to dělal s dobrým záměrem. Zase, jo. Jaký jsou ty vzory, co vkládáme do té společnosti? Jako, mně by se líbil takovýhle film. Jo? Jardo, ty určitě znáš nějak to... Prostě... Děláme... Jestli vás to oslovilo, tak posílejte peníze Ondrovi na konto. On vám pošle pokrývky, který... Protože on je vystudovaný krajkář, tak on vám to prostě
On vás potáhne krajkou a ty pak natočíš ten film. A za ty peníze, samozřejmě. A budou to hrát takový jako ty nejdražší herci na světě. No ale pak ten film zapálíš a zničíš. Tak. Tak. I to kino. Každopádně mi přijde, že jsme tady rozdali všechna slova, která jsme nashromáždili. Ještě ne. Ještě ne, aha. Je tady jedno slovo, které pořád se mi vrací a pořád si říkám, že na to dojde, že si ho řekneme. A to slovo je naladění. Protože je klíčem k tomu, ono to zní dobře spojit síly, ale není-li naladění, soulad, tak to nefunguje. Prostě to naladění je vlastně klíčový bod pro naši existenci, klíčová chvíle, kdy člověk pracuje kontinuálně na svém naladění a uvědomuje si, kdykoliv začíná být rozladěn, že se zase musí doladit. Naladit. Protože v momentě, kdy jsme naladěni, tak můžeme vnímat a můžeme i hrát společně tu hru a spojit ty síly. Když nejsme naladěni, tak se můžeme domnívat, že dáváme síly dohromady, třeba, že, ale když nebudeme naladěni, tak to nebude fungovat. A to je jedna z věcí, která mě vždycky se líbila na tom Bhútánu, že ty děti tam začnou ve škole tou modlitbou za štěstí pro všechny lidi na celém světě. A že tím se začne ten den jako ten, ta, to je začátek a to se nezapomíná, to je to, co je potřeba pořád vědět. A pak to ostatní, jak se říká, bude přidáno, pak to přijde, pak nám není o co usilovat. V momentě toho naladění ty věci přicházejí sami. Takže to jsem tohle slovo tady chtěl ještě říct. Soulad, nálada, naladění, ladička. A my máme tu výhodu jako bytosti, že to neseme v srdci. A můžeme se ladit. Ladak, Láďa, Ladislav, ladnost. Jo, to jsou ta slova, která souvisí s tím laděním. A protože mi to tady asi pětkrát vždycky přišlo, tak jsem to chtěl říct, to slovo, že jsem si vždycky říkal, už to řeknu, pak se mluvilo něco jiného. Jednou říkala taková osoba, není pravda, že je potřeba čas k tomu, abychom něco dokázali. My potřebujeme naladění. A v momentě, kdy dochází k naladění, tak se dějou věci tím skokem, o kterém mluvila Monika. Pak se to děje skokem. Pak se to najednou stane. Když vidíte Chlodnyho obrazce, zvučí prostě deska, že jo, pouštějí se do ní tóny a na desce, na vibrační desce, na rezonanční desce je mouka nebo písek nebo něco jemného. A v momentě, kdy se dosáhne naladění toho tónu konkrétního, tak tam vznikne geometrický útvar. A pak zase slyšíte, jak se zvyšuje ten tón, prochází to jako tím mezitónovým obdobím a tam vznikne bordel, takový chaos. Tam se to tak jako sesype a v momentě, kdy dojde k dalšímu tónu, k dosažení té frekvence, té čisté frekvence, jako zázrakem vznikne další geometrický útvar, úplně jiný než ten předchozí. To se mi na tom zdá vlastně nejvtipnější, že to není tak, že by tam něco vzniklo, pak se to jako rozvíjelo dál, nebo vznikají úplně odlišné věci. Jediný pravidlo, který tam vidíte, čím je vyšší tón, tím je více těch jako tím ta struktura je početnější, je pestřejší, je mnohočetnější. A tam si myslím, že člověk si to může uvědomit, co to je to naladění, doladění a v tu chvíli se to stane. A v tu chvíli máme tu sílu a můžeme jít pěšky třeba hodinu a půl v noci domů, protože jsme se naladili na to. Už jsme přestali být naštvaný nebo nějaký, jako já nevím jaký. Řekli jsme, je to tak. Je to tak, jak to je. Nemá cenu s tím nic jiného dělat, než to přijmout, naladit se na to a v tu chvíli se to úplně změní do úplně jiné struktury. Ale neuděláme to ani silou, ani chtěním, ani nějakým jako vychtíváním. Stane se to tím naladěním. Tož. A ty jsi chtěla něco. Máš to.
Dívenka se posadila u starého pařezu. Louka byla najednou plná dětí, okouzlených vůní a hlasem země. Hopsali mezi světy a potkávali se se svými kamarády z říše rostlin, zvířat, ptáků, ryb a kamenů. Povídali si s přírodními duchy a učili se poznávat celý svět. Na zářivé podvečerní obloze se rozlila červánková barva, kterou nebe začalo psát své zprávy. Nastal čas poděkování. Takže děkujeme. Děkujeme, že jste přišli, že jsme takhle tady společně mohli pobít. Mnislav, Monika, Ondřej, my všichni. A Ondra na závěr nás naladí k tanci. Kdo chcete, tančete. Nebo tančete v duchu. A mějte se krásně. Thank you.
Takže děkujeme Ondřejovi Jardovi a vás bych rád pozval vlastně tady, teď se to trošku předělá.